Ahoj všem, zdravím vás Ondra Bačina a máme tu jako hosta opět Honzu Hovoru, což je můj spolužák ze základky. No. Ahoj. Vršovic. Vršovic. Máme ho tu po druhý, je to pokračování díl 2, takže určitě pokud jste nevěděli, tak tady potom vyjede video, na který se můžete podívat a určitě bych to doporučil, protože budeme hodně navazovat na to, o čem jsme se bavili. A dneska bych se chtěl hodně bavit vlastně o Tesle, o Tesla Botově a o umělé inteligenci, což bude pro posluchače mýho kanálu asi zajímavější, ale doufám, že vás bavilo i to předchozí video. Takže dost bylo řečí na začátku. A pojďme rovnou na to. Ty jsi viděl, že jo, ten AI Day, jak ten minulý rok, tak předpokládám i tenhle rok. Za prvý jako tvoje vlastně nějaký jakoby dojmy z toho. No mě překvapilo, že docela rychle jako se dostali do nějakého prezentovatelného stavu. To je jako, mi přijde, že je velký za rok, že to je jako úžasný pokrok. Teď myslíš o tom robotovi, jasně. Samozřejmě zase, jako, když to srovnáš s Boston Dynamics, tak je vidět, že to, ty má jako něco odpracováno. Že... No dobře, ale ty byly nějak založený 92 nebo no, něco takové? No, jako odpracovat. No jasně. Těch 20 let nebo kolik, že mají odpracováno. No 30 vlastně, no. A je to tam jako vidět, že jo. No. Že, ale jinak jako tohle to samozřejmě potom úžasný byly ty, to doužou, že jo, jak zlepšují prostě ten, ta hustota té integrace prostě je neskutečná. Mě mimochodem hrozně pobavila ta část o tom teple teda. Jak řešejí to napájení, jak s tím měli hrozný problémy, že jo. Takže já je řeším podobný problém teda v jiné oblasti a teplo je největší nepřítel. No jasně, no, oni tam nějak jakoby se vlastně, což mě znova jenom jakoby utvrdilo, že opravdu ten hlavní důvod vlastně té prezentace vůbec nebylo jako představení koncovým uživatelům, ale byl to vlastně hiring. Jo? On to několikrát, protože oni tam vlastně jako přiznali, kde udělali chybu, jaký odstranili, že jo? Což jako nikdy žádná firma jako neudělá. Tam bylo zajímavé, a to jsem třeba nevěděl, jakože to pnutí tím teplem má vliv vlastně na ten oscilátor, který řídí frekvenci toho čipu, což bylo jako zajímavé, protože já teda řeším jako momentálně problém, že nám teplo jako deformuje stereo modul pro inside-out tracking, což ve výsledku způsobuje velkou chybu ve odhadu hloubky. Mm-hmm. A bojím tam jako se stejnýma problémy, ale to jako deformace nějakého tišťáku a jak jí zabránit. Jakoby, jo. Tak to mi přišlo jako vtipný, že sice trošku jiná oblast, ale vlastně stejný problém. Že jo. No, já teda, ono to má zase strašně moc úrovní, jako co s tebou chci probrat a uvidím, kam se dostaneme, ale vlastně, když to vezmeme z ten minulý rok, no. To znamená ten AI Day vlastně číslo 1, předtím byl vlastně Autonomy Day, že jo, pak byl jako AI Day a myslím si, že jako tam se teprve jako řekli něco jako opravdu zajímavého, že ten jako Autonomy Day, tam to bylo jako přeci jenom víc takový, spíš bych řekl jako produktový, a spíš takový, jako že opravdu, jako, jak to dělají dobře, ale, jo. Ale ten AI Day vlastně už ten minulý rok, tak to bylo jako opravdu, jako, že řekli vlastně věci, které byly neúplně čekané, třeba tam představili to Dojo, že jo? Což si myslím, že jako moc lidí nevědělo a hlavně to bylo hodně zapomenut, nebo přehlížený podle mě announcement, že to podle mě je, jakoby, je ta zajímavá věc. Ale co s tím právě s tím Dojo jako je spojený, takže pojďme se jako chvíli věnovat tomu Dojo, protože to mě jako hodně zajímá a ty právě kdo k tomu může něco říct. A to je třeba, jak tam řekli vlastně ty, jakoby ty nový matematický jako modely, nebo jak se to nazve, nebo formáty matematické, ten floating point 8 a 6, nebo to oni jakoby vymysleli teda novej. Nebo jestli tohle to bys mi mohl trošku jako objasnit. Já na tohle jako úplně nejsem jako expert, ale je pravda, že třeba teďka, jak vyšly ty nový RTX a ten Nvidia, ty mají něco podobného. Ty zase přišli s nějakýma novýma číselnýma jako s formátama, prostě s jakou přesností třeba se pracuje, protože typicky, když si používal dřív grafické karty, tak ty potřebovaly jako pracovat s větší přesností než v těch neuronkách. Jo. Ty potřebuješ jako rychle dělat s číslem o menším rozsahu, než pomalejš s velkou přesností. Jo. Jasně. Takže vlastně jako... Takže ty si vlastně trošku overkilloval.
Jo, no protože se vyšlo z toho, že se vzali grafické karty, které byly určené prostě pro rendering a ray tracing a potřebovali třeba přesný Z-buffer a takovéhle věci a začaly se ohejbat jako k výpočtu neuronek, že jo. A potom jako se přišlo se na to, že samozřejmě ty GPUčka jsou jako výborný na ty neuronky, no ale jako oni primárně byli dělaní grafiku, ne na neuronky, takže jakoby některé věci umějí mnohem líp, než jakoby je potřeba, ale díky tomu je to jako brzdí, protože vlastně musí třeba pracovat s víc registrama a podobně, takže... A víc dat se musí přenášet, no, že určitě. Takže vlastně jakoby to, co dělá ta Tesla, je, že se snaží jako udělat čip, který je prostě primárně určený pro neuronky. Jo. Ona ta Nvidia, že když se podíváš na ty RTX, tak oni používají neuronky prostě třeba pro vyhlazování v obrazu nebo pro nějaký super scaling, že počítáš ray tracing jenom v menším rozlišení a pak ho nějak jako scaleš. Takže jako musí dělat pořád nějaký hybrid. Něco, co umí dobře jako počítat tu grafiku a zároveň jako v tom běží nějaký neuronky, když to samozřejmě ta Tesla jakoby primárně to cílí jako vyloženě na to AIčko, že jo? Takže tam v tom jako samozřejmě budou mít nějakou výhodu jednoznačně, protože prostě nepotřebují řešit některé. A to tam jako několikrát zmiňovali, že vlastně to je jejich jako výhoda, že mají prostě čip, který je dělaný pro jednu věc a tu dělá dobře, kdežto vlastně ta konkurence musí dělat jako nějaký... Ty si kupuješ vlastně jako procesor, jako tu grafickou kartu, která musí umět obojí. Jak dělat tu pěknou grafiku, tak občas na tom pouštíš nějakou neuronku, že to oni to mají jako tomhle zjednoduše. Ale co je zajímavé a co mě napadlo, když jsem se jako na to díval. A ty jsi dokonce řekl, potom, když jsme se bavili po tom prvním, že tě tam jako nějaký věci jako zaujaly, že je to pro vás jako zajímavé, že to budete řešit. Jo, no, tam byly ty nerfy na konci ještě a nějaký takovýhle věci, ale mě teďka narážím na něco jiného, že jsem si říkal, hele, jako kdy začne ta Tesla jako prodávat vlastně vlastní akcelerátory. Víš, jako, že když už máš tolik investováno do vývoje jako svýho hardwareu. On tohleto se ho ptali po tom AI Day 2 a on řekl, že to nikdy prodávat nebudou jako hardware, ale že to budou prodávat jako službu. Což dává smysl, protože vlastně ty jako hardware se o to musíš starat, pečovat to, updateovat to a to a oni takhle to budou mít in-house všechno pod kontrolou a budou to prodávat jako službu, což mi přijde jako jednak z pohledu Wall Streetu zajímavější a jednak vlastně... Jako, víš co, mně se třeba, my občas děláme nějaké takovéhle věci a že Nvidia prodává třeba ty DGX a takový ty jakoby vlastně... bych to řekl, jako velký AI počítače, na kterých se tyhle věci počítají, může si jako koupit, že to je jako super počítač do kanceláře. V podstatě, jo. A důvod, proč se to dělá, je ten, že občas potřebuješ jakoby trénovat třeba na datech, které jsou jako citlivý. Takže nechceš posílat žádného cloudu. Jo? A já jsem si říkal, tyjo, to je jako je vlastně docela zajímavý, to, co teďka mají. A teďka oni tam ukazují ty reky, že jo. Máte, že tam, jak hustou mají tu integraci. Tak jsem říkal, tyjo, jako vsadím se, že kdyby prostě vzali, jako dokázali udělat jako jeden ten rek, jako prostě průmyslový počítač s vlastním napájením, jako nějaký menší a nabídli ho, tak se najde spousta jako zákazníků, který to prostě koupí a který to jako nevyužijou jako službu, protože si prostě nemůžou dovolit posílat. No jasný, no. Jo, data, i když jako jakkoliv anonymizovaný do nějakého systému, jo, to je jako hlavní důvod, proč některé firmy nepoužívají cloud, nebo může nějaký on-premise cloud, je právě bezpečnost. Že prostě a třeba je to i daný, ne, takže by se třeba i jako oni sami báli, ale že jsou jako nějak regulovaný nějak zákonem, jo? Že to jsou třeba data pacientů, který jsou citlivý, nebo že to podlíhá nějakým utajení. Jo? Představ si, jsou to třeba satelitní snímky a potřebuješ se z toho něco naučit. Tak ty nemůžeš vzít ty satelitní snímky a prostě poslat prostě do Azure a tam je jako zpracovat, jo? Protože to někdo tamhle prostě na družici vojenský jako nasnímal, že jo. Jo, že já si myslím, že to je jako zajímavý. Možná změní názor, mně to přišlo jako zvláštní a chápu, že teda se jim třeba nechce dělat nějaký nový oddělení, který by měl starost všechny ty věci, které si ho kladu. No právě, jako protože tam potom dělat, musíš dělat, že jo, servis, musíš jasně. Prostě jako hlavně to má, to je chlazený vodou, že jo, takže... A to dneska jako spousta věcí, no, je chlazená vodou, ale no... Tak jsem říkal, tak sakra, už mají vlastní hardware. Jo. Proč ho nemonetizujou? Ale
Třeba k tomu. Sponzorem tohoto streamu byl úsporný balík CZ, který vám umožní poslat balík po České republice pouze za 128 korun bez toho, aniž byste museli chodit na poštu. Nově taky sněhový řetězy EU, kde máte 5% slevu pod kódem Tesláček 5. Jako zase je pravda, že třeba když jsme byli v Dellu a jednali jsme třeba se Seznamem, tak ty si třeba jako hodně hráli vlastně s tím, že by si jako začali jako naprogramovat vlastní diskový pole, jako vlastní úložiště pro data, protože dneska to není zase takový problém, že jo, na nějakým prostě Linuxu si to jako udělat, ale v podstatě jako když si to jako zkoušeli namodelovat a začali jako vytvořili tam skupinu, která to dělala, tak vlastně přišli na to, že prostě ty v jednu chvíli se dostaneš jako do situace, že vlastně je to tak jako velký, že se ti to jako nevyplatí dělat, pokud to nezačneš nějak monetizovat jako mimo. Jo? Přesně, že, přesně. Že vlastně potřebuješ platit ty lidi, co se ti o to starají, potřebuješ to servisovat a tak. Což ale zase na druhou stranu ta Tesla by tohleto řešila tím cloudem, takže jakoby tu monetizaci by na to měla. A právě naopak jako takovou monetizaci, ale která je pro ně rozumná, protože oni by mohli to dělat vlastně jako Azure, že jo? To znamená jako využívat nějakou jako přebytkovou kapacitu pro ty ostatní. Kdežto, jakmile by to začali prodávat, tak fakt jako musíš mít obchodní oddělení na to, musíš mít prostě na to servisy. Jo. Ne, já to rozumím, já si říkám, tyjo, prostě rozumíš, ono vyrobit nějaký jako čip jako takovej je vlastně už dost drahá věc a vždycky tam máš tu úsporu z toho rozsahu. Takže jako ve finále, kdyby si prostě dokázal jako to sekat jako ve větším, tak by to ve finále možná i pro tebe samotný jako vyšlo levnější, ale to jako... Ne, to určitě, to by každopádně vyšlo, ale teďko jako když nad tím takhle přemýšlím, tak si myslím, že co si jako dokážu představit, že by mohli udělat, tak je to, že by jako ten chip poskytnuli vlastně jako nějaký třetí straně, nevím, Foxconnu, AMD, nebo prostě někomu, kdo by vlastně kolem toho udělal svůj ten obal a svůj marketing a tohle. IBM prodal... třeba, nebo někdo prostě. No, prostě, no jasně. No. To jako tohle si dokážu představit, ale jako to, že by prodávali jako ty boxy, to úplně nevím. No. Speciálně jako, že jak jsi říkal, vlastně jakoby ten deskovej. Oni to mají v takových, že jo, deskách a ty plně ty jasně, raky no. Tím, že jo. Jenomže, že jo, jak by si pak zase řešil právě to vodní chlazení jako na tom stole, že jo, a tak, že už tam musíš mít vlastně... No byla by to lednička, no, jako no, jednoznačně jako, by to byla lednička. Prostě musela by to nějak větší, no. No, ale každopádně teda, když jsme u toho Dodgea, tak tam teda, jak to jako vnímáš, ten jejich krok vlastně, že je to, bych řekl, asi jediná automobilka a v podstatě asi bych skoro řekl, že i jediná jako firma vlastně na světě, která se zabývá umělou inteligencí, která tohle udělala, ne? Protože ani Google nemá vlastní jako čipy jako na trénování, ne? Google má, že jo? Google má jako TensorFlow, na to má vlastní hardware, že jo? Aha, OK. To je vlastně Google a krom toho je docela vtipný a mimochodem to si zase odpovídáme na tu otázku o tom dedikovaném hardwareu, že Google je druhý největší producent jako serverových procesorů. To je pravda. A přitom je jako neprodává, že jo? To jako, takže vlastně tím si odpovídáme na to, že to možná ta slovo pro taky nebude prodávat, jo. A my vlastně nevíme pořád, já rozumím, že to je takový, že spousta těch firm jako vlastně ukazuje až ten produkt a neříká nic o těch technologiích vevnitř, pokud právě nedělají ten hiring, jo. Takže třeba mají prostě umělý inteligence právě na ten AR cloud, na tyhle věci, ale pokud o tom jako nebudou mluvit, tak se to jako asi nedozvíme, že prostě těžko říct, co vlastně jako co vlastně kůtějí, no. Ale já, když jsem se koukal vlastně do nějakých že, současných tabulek superkomputerů, tak teď, když jsem to, já nevím, před měsícem, tam byl vlastně číslo 1 HPčkový nějaký Cray, který má 1,1 petabajtu, nebo exabajtu teda. Exa ne bajtu, ale exaflopů, tak. Takže tam je to vlastně v operacích, no. V operacích za vteřinu. No. Floating point ještě. Floating pointových operací za vteřinu. To je právě důležitý tohleto, že to jako je, že to jsou ty floating pointy, což nemusí být to, co úplně oni potřebují pro to trénování těch neuronek. Aha. Víš, jakože já bych to úplně jako nesrovnával, protože je velký rozdíl, jestli stavíš prostě počítač, kterým budeš simulovat jako, co já vím, jak ti stárnou jaderný zbraně. A potřebuješ v nich počítat jako fyziku s obrovskou jako přesností. A něco jiného je jako dojo, který je prostě primárně učený tomu, aby jako se učilo z nazbíraných dat aut
a vytvářelo nějakých prediktivní model, jo? Že vlastně oni budou jako možná nejvýkonnější na světě v nějakém jako hrozně úzkém spektru úloh. Jo. A k tomu celý ten hardware je postavený. To může být i důvod, proč vlastně se jim nechce to jako prodávat, protože by třeba ten trh pro to byl vlastně malej. Že by řekli, hele, ale ten náš hardware je hrozně dobrý v nějakých věcech, ale když to potom srovnáte, budete se na tom učit nějaký, já nevím, jazykový modely, nebo co já vím, tak Bůh ví co, jo, tak to třeba v tom to tak dobrý nebude. Takže potom jako vlastně by se dostal do stavu, že by vlastně tví zákazníci byli primárně třeba lidi z vidění, z robotiky, jo, autonomních aut, ale že by už na tom nešli třeba dobře dělat jako jiný věci, jo, takže to je otázka, no. Jo, takže tam jako hrozí to, že vlastně ten dojo, vlastně počítač nebude úplně jako možný využívat prostě genericky jako na jakékoliv. Že on je to jako v jistém smyslu nějaký typ akcelerátoru pro některý typy jako operací, že jo. Jo. V jejich případě pro tu jejich jako síť, že jo. A oni tam vlastně mluvili, já si teďka už to jsem to video viděl, oni tam že mluvili o tom, že právě změnili nějak tu architekturu, že ty sítě, jo, takže to přizpůsobovali vlastně té architektuře, co používají teďka. Takže ono to možná bude jako hodně opravdu zaměřený tím na to, co oni potřebují konkrétně. No oni v podstatě celou tu, což vlastně bylo, už ten AI Day první, tak bylo, že vlastně oni říkali, že chtějí vlastně přejít jako do těch vektorů. A teď vlastně v tom druhém už ukazovali vlastně ty výsledky, jak už vlastně dokázali za ten rok jako přejít do těch vektorů. A to mi, to jako za mě, jako v podstatě laika v této oblasti, mně přišlo, jako, že to je asi velký. A i Lex Friedman vlastně to komentoval tak, že to je vlastně jako revoluční myšlenka, že to zatím nikdo jako neimplementoval vlastně v té umělé inteligenci a že to možná bude ten jakoby spouštěcí faktor, který... Může být, jo, protože vlastně velký posun jakoby v takových těch jazykových umělých inteligencí bylo právě ta vektorizace toho jazyka. Mm-hmm. Jo, že ten jazyka nespomenu na jméno, ale... Počkej, vektorizace jazyka, to znamená co? Že vlastně převedeš slova do vektorového prostoru. Jo, že, tyvo, že ten jsi... slavný Čech, co vlastně se vrátil do Čirku, já si nespomínám, jak se ten klučina jmenuje, to určitě dohledáš v tom, že budeš to video dělat, který vlastně potom byl právě v Google a ve Facebooku tuším, právě vymyslel tu, jak vektorizovat jazyk. Mm-hmm. Jak vlastně jakoby přiřadit slovům význam takým způsobem, že to je vlastně vektor v nějakém stavém prostoru. Vlastně ty pokroky, které dneska vidíme v takovém tom jako zpracování jazyka v překladech, jo, v porozumění. V podstatě v Turingově testě. Že jo, to je důsledek té vektorizace toho jazyka. Jo? Protože do té doby nebylo úplně jasný, jakým způsobem to vlastně jako zpracovávat, jo, tuhle informaci. Takže oni udělali vlastně to samé v tom obraze. Co by mi mohlo jako výrazně zlepšit. Jako... No vypadá to zatím, že jako to auto řídí jako nesrovnatelně líp teďkon. Takže já si myslím, že jako zase, jak to vnímám já, tak je to o tom, že vlastně ve chvíli, kdy bereš tu plochou vlastně 2D fotku, oni v podstatě tím trošku, jako si myslím, obcházejí vlastně to, co jsme si řekli v tom prvním díle, jak jsme se bavili vlastně o té hloubce, že jo, no. toho light fieldu, nebo jak se to jmenuje, tak vlastně, že oni to tím možná trošku jako obcházejí, že jo, že prostě vytvoří vlastně 3D scénu, která má tu svoji jako hloubku vlastně v těch vektorech, protože ty, když jako jedeš, jo, a vidíš třeba strom, tak ty jsi schopný, vlastně tvůj mozek je schopný jako vnímat vlastně ty myslím, že můj hlavní problém je jako ta persistence, jo, že ten největší jako problém je, no to je další věc, aby to jako existovalo v nějakém čase. Aby vlastně aby ve chvíli, když zajedeš za auto, tak aby to nebyly jednotlivý snímky. Já bych jako chápal, že ty věci jako jo, navazují, že ty kamery jednotlivý na sebe navazují. A to je ten hlavní jako přínos toho, že jako by to má nějakou persistenci. Jo, že jako jsi schopný ty věci mezi těma jednotlivýma snímkama jako stotožnit. Hmm. Jo. Což si myslím, že je to hlavní, co tam jako je. Jo. Ale říkám, ono je to takový prostě, teď je velký téma, jsou ty event kamery, jo, který zase vlastně budou fungovat úplně jinak. A v přírodě je to tak, že třeba ty rychle se pohybující jako organismy, jako je hmyz třeba, ale i některý jako ve vodě, mají vlastně jiný způsob zpracování obrazu, který se víc podobá těm event kamerám, jo? Jo, jakože máš pavouka, který má 1000 očí, nebo... Přesně tak, a vlastně jakoby vyčítáš to per tu jednotlivou buňku, jakoby, a ta neuronka zatím jako vlastně detekuje ty jednotlivý eventy, ty změny jenom.
že to zaprvé má obrovskou kompresi, protože vlastně tě zajímají jenom ty změny, tebe nezajímá nic jiného, jenom ta změna. Aha, čili jenom abych si to představil, tak vlastně bavíme se o tom, že jsou jako v podstatě jakoby kamery na úrovni vlastně malý čočky v oka vlastně hmyzu. V podstatě jako to, těch buněk na tom CCD čipu jsou učítaný jednotlivě. A každý vlastně jakoby pixel je jakože jedna kamera, která směřuje do jednoho neuronu. Přesně tak, v podstatě. Aha, takže máš vlastně jakoby jednak jedný vlastně namapovaný ty neuron. No takhle, ale v neuronce máš jako pixely, že jo, taky namapovaný. To jo, ale ty to jako vyčítáš, ale to je závislé na té frekvenci, když to tady to jakoby čítáš jasně, strašně rychle. Jasně, tady jde o to, že tady to má, nemá teda jakoby frekvenci, to nějak vlastně jakoby to nemá, vlastně to nemá frekvenci. Jo, že si máš jako a ten signál přijde jenom, když se dojde k té změně na tom. Že tam je vlastně automaticky obrovská komprese, když jsi schopný zvládnout jako strašně jako rychlý změny. Jo? Takže pokud je, jo, otázka, jak to samozřejmě bude, nevím, jestli v autech, ale třeba pro drony je tohle velký téma. Když máš něco, co se pohybuje rychle, ale si představ, že ten dron letí třeba lesem, kde je hrozně moc jako těch struktur kolem tebe, jasně, tak to jako zpracovat a pro změnu tomu je jako, a ještě to naložit na ten dron a uživit to z té baterky je skoro jako nemožný. Ale ty event kamery tohle zdá se jako zvládnou velmi dobře, stejně jako to zvládá moucha. Mm-hmm. Jo? A možná, že to bude taky cesta pro auta. Jo? Že, jako, že to je vlastně při těch velkých rychlostech, při hodně velkém jako ruchu kolem, je to možná jako lepší způsob, jak jakoby mapovat to prostředí. Mm-hmm. To říkám, protože mi není úplně jasný, jak moc jako to je jako jednoučelový a že vlastně jako ani není jistý, že jakoby tím finálním senzorem je jako klasická kamera. Jo, RGB, že možná zjistíme za 10 let, že ty kamery pro to autonomní řízení budou úplně fungovat jako jinak. Jo. Hmm. No akorát, že teda tím pádem by potom ta současná jako obrovská výhoda Tesly, že má těch obrovské množství dat, by mohla být jakoby v ní meč, že jo, kdyby se přešlo na úplně nový typ. Mohla, ale tak oni to určitě budou umět jako přepočítat, jo, jako když nabereš to prostředí, máš to v tom, v tý, jo, zkonstruuješ nějakou prostě jako 360 stupňovou obálku z těch kamer, jo, tak si potom do toho můžeš dát nějaký ty virtuální event kamery a jako přepočítat to do tohohle z toho, takže to asi dovedu představit, že by jako ty data nepřišly v ní več nazbíraný, že by jako je dokázali zužitkovat, jo. Ale může to být, to tak jako vždycky, jo, prostě každá ta technologie jako stárne a prostě když se budeme bavit v horizontu 5-10 roků, je to jako OK. Když se budeme bavit v horizontu 20-30 let, tak samozřejmě to, jasně, to prostě bude všechno jinak. Tam jo? Je nějaký ten leap potom vždycky. No, no jako, ale ono, mimochodem, to taky teda doufám, že jsem to správně pochopil, ale on tam vlastně, a teď nevím zase, jestli to bylo v tom prvním nebo v tom druhém, ne, bylo to myslím v tom druhém AI Day, tak vysvětloval vlastně, že začali dělat jakože vlastně jakoby virtuální kameru nebo virtuální obraz, že vlastně ty, to, co berou z těch kamer, takže nějakým způsobem jakoby přespracovávají tak, aby vlastně ta neuronka viděla ten obraz jakoby vždycky stejný. Mm-hmm. Jo, protože oni v podstatě mají, že jo, Autopilot 2 má jiný kamery trochu než Autopilot vlastně 2,5 no, a víc. To je ale de facto ono. To znamená, trojka to je, taky takže a vlastně oni, čtyřka taky bude. Že oni mají nějakou abstraktní vrstvu, kterou jakoby oddělej ten přímo ten hardware od toho, co se učí. Takže já si jako dovedu představit, že pokud by se stalo tohle z toho, no tak prostě budou umět přesně tak, spočítají prostě celý okolí toho auta, potom si odsimulují ty event kamery a budou zpracovávat data z těch event kamer, jo, prostě, jo, něco. A teď Bůh ví, jak to bude, jo, jenom říkám, že prostě ukazuje se, že pro některé aplikace, hlavně třeba u dronů, je prostě tenhle ten přístup mnohem lepší, než ten, než takovej ten, jako z té klasický RGB kamery. A je to vidět v přírodě, že opravdu, jako ty rychle pohybující se, jo, jako moucha a podobně, že prostě mají to oko úplně jinak udělané. Jasně, no. Je to zase, když o tom takhle mluvíš, tak si to člověk jako uvědomí a jako dává to smysl. No. Hele, a když si, a další věc, co mi zase přišlo jako že zajímavý a podle mě jako revoluční, tak v tom teďkom v té dvojce vlastně tam jako víc ukazovali vlastně ten simulátor. A přijde mi jako, že do budoucna ten simulátor bude asi jako podle mě hodně klíčovej, protože ono to vypadá, že oni jsou schopní vlastně, dá se říct, jestli jsem to pochopil správně, tak jsou schopní už skoro v reálném čase vlastně jakoby ten obraz těch kamer přerenderovat vlastně do 3D
No, jako v obrazu. Tam na konci vlastně bylo dobře, že vidět. A to je teď jako velký, hrozně velký téma, teda jsme se toho dotkli. A to jsou ty nerfy. To je jako Neural Radiance Fields. Aha. A že oni, to souvisí s těma light fieldama. Jako ty prostě můžeš, nebo já ještě zkusím skočit o krok zpátky. Dřív, když se dělal nějaký 3D model něčeho, tak se používal jako buď laserový skener nebo fotogrametr. Vyfotil si věci z různých stran a potom byl software, který uměl jakoby spočítat parametry té optiky a napasovat na sebe ty jednotlivé jako snímky a spočítat, jak jsou ty jednotlivé body vlastně v tom obraze v prostoru a skonstruovat nějaký 3D model. No to teď vlastně ukazoval Zuckerberg, že jo, v té keynote, tak na konci tam ukázal, jak to obešel s tím telefonem, že jo, a ono se to přenesl. No a teď vzniklo něco, nebo teďka, ty nerfy jsou tu pár let, ale byly jako strašlivě pomalý, ale v principu se dá říct, že prostě si zkusil jakoby vrhat paprsky, on to vyšlo jako z raytracingu a vytvořit něco jako, já bych řekl, raytracing, sledování paprsku, prostě způsob osvětlování. Jo? Jo, že ty jakoby víš, odkud ty paprsky přišly. Jako, tak tady jakoby vrháš paprsky z té kamery a najdeš vlastně skonstruješ něco jako objemový model toho prostředí. A for je v tom, že je tam nějaká neuronová síť, která se snaží jakoby dopočítat ty místa, který jako nejsou z toho zbytku a zkonstruovat ten objemový model. Jo? A byl to jako hrozně malý a asi před rokem prostě NVIDIA jako vyšel takový slavný paper, ten InstaNerf, který to strašlivě zrychlil, jako mnoho řádově. Že dneska je to jako skoro v reálném čase. Jo? A to úplně zřejmě vytlačí fotogrametry, takže jako by vlastně všechny ty software, které byly jako fotogrametrický, tak mají před sebou tak rok, dva. Protože fotogrametrický znamená co? To právě z těch fotek, jako se to počítá prostě pixel per pixel. Jo, na tom nerfu je totiž zajímavá ta věc, že on jakoby opravdu odvozuje tu úhlovou jako závislost. To znamená, když ve fotogrametrii by si nikdy nezvládl udělat to, že když takhle jako hejdli už hlavou kolem té skleničky, tak vidíš, jak se to za ní jako láme a mění. Jo? A to ten nerv bez problému dá. Jo? Ten tomu nerfu tohle vůbec nevadí. Takže pokud běž mi jezírko a v něm ryby a teďka podle různého úhlu vidíš, jak se tam ty ryby po tu vodu jako posouvají v těch lomech, tak to jako fotogrametrii není možný udělat. A ten nerv tohle jako není problém. Tam budou tam ty správné lesky pod těma úhlama, budou tam se posouvat. Ty, jo, prostě to je vlastně jako... Ono totiž souvisí s tím lightfieldem. Ten nerv vlastně vytváří ten, jakoby umí simulovat ten výsledný lightfield. Totiž ten nerv vznikl tak, že se právě zkoumaly ty různý jakoby výpočetní metody pro ten light field a takhle vznikla ta reprezentace toho Neural Radiance Fields. Jo? A to má ještě jeden jako strašně zajímavý aspekt, že vlastně do jistý míry asi skončí taková ta klasická 3D grafika, kde věci byly jako postavené a tam dělal ty polygony, ty trouhelníky, na které byly textury. Protože ten nerv takhle nefunguje. Ten nerv funguje tak, že ty řekneš ty neuronce, dej mi pohled z tohohle místa pro pravý a levý oko, a ti vrátí dva obrázky. Ona nedělá ten 3D model. Ona se naučí ten model v sobě. Ona v sobě drží v těch vahách naučený to prostředí. Jo? Takže tam není žádný jako 3D engine. Kdyby jsi jako z tohohle z toho vygeneroval nějaký mesh, a potom jako ten mesh renderoval těma klasickýma metodama, jako se dělají dneska hry a podobně, ne. Ty neuronce řekneš, já se dívám odsaď a dej mi obraz. Jo. No dobře, ale tak to tím pádem je ale jenom pro tu virtuální realitu, protože potom, jak bys to udělal jako ve 2D, že jo? No ne, ty dostaneš prostě, jestli dostaneš jedno oko, je to plochý na obrazovce, nebo dostaneš pravý a levý oko, a víš to prostorově, to už... To prostě jsou dvě kamery, jo? Ale jako není tam ten převod toho, že by si to musel převíst na nějaký vrcholy v prostoru a trojúhelníky. To tam jako vůbec ty, není. Ty to vlastně jakoby ve 2D uvidíš jakože 3D, ale nebude to vlastně jako, jo, rozumím. Jo, není to prostě kreslení těma klasickýma metodama vůbec, jo. A dneska už jsou nerfy jako semantický, že umějí jako ty jednotlivý objekty v tom najít, jo. Teďka je ten Fusion, který dokonce už jako textu 3D, že řekneš, co chceš a on ti vygeneruje model. Jako je to... Jako jsou dneska takový ty... Ten Dalí nebo tak? Tak už existují 3D, tyhle ty, které právě zkonstruují ten nerv na základě textového popisu. Takže my se blížíme do doby, kdy tohle to vlastně bude úplně fungovat jinak. Osvětlování strašně, mě to hrozně pobavilo,
Já nevím, jestli jsi viděl ten druhýho Blade Runner, ten film. Ten... Ne, to jsem právě, to, myslíš toho novýho Blade Runner. No. Tam je taková scéna, kdy tam je jako nějaká paní, která jakoby umí vytvářet vzpomínky. Mm-hmm. A když jsem to viděl, tak jsem říkal, jako neuvěřitelný, že ona tam prostě měla nějaký vůvladač a teď byla v takovém jako skleníku prázdným a v tom se objevovala celá ta scéna, děti tam svoukávali nějaký dort a bylo to úplně jako vizuálně dokonalý prostě. A potom jsem jako viděl, asi rok na to jsem viděl ty první nerfy, říkal jsem si, to byl nerf. Oni samozřejmě nevěděli ty firmaři, ale tohle je Neural Radiance Shields, jako jo. To je prostě jako neuronová síť, která má naučený, jak věci vypadají. A je schopná generovat ty objemové data prostě v reálném čase, jako by, jo. Akorát, že teda tam paní neměla žádný brýle a prostě z toho rovnou jako viděl, ale jako fascinující na tom je, že ta technologie, která v době, kdy ten film jsem viděl, byla jako úplný sci-fi, říkáš si, ani za 100 let. Tak za rok říkáš, Hele, ale tím pádem není to tak, že by to mělo být jako rychlejší než to? Ne, je to pomalý, jako není to dobře vypadající nerv, jak to trénování, jak potom to trénování zatím pomalý. To znamená, jak jsme jako na hodně dobrých kartách, jako třeba dostaneš 10 snímků za vteřinu. Jo, to jako renderovaná grafika ve hrách má 100 s ním, ale právě tam nejsou zachycený takový ty těžký věci, jo, jako ty lomy, ty úhlový závislosti, jo, to, čemu se říká jako v grafice blurred field, takový to bidirectional refractance fields, jo, tyhle ty věci, které se dějou třeba na, já nevím, dobrý je třeba kožešina, když vidíš, jo, jak oni se dělají ty lesky, jo, nebo třeba, já nevím, klasický je, že máš motýla, že jo, a on má na sobě takový ten pil, tak on vlastně není modrý. Ta modrá vzniká tím, že tam jako interferují mezi sebou jako ty barvy a ty frekvence, jo. A ten nerv všechno tohle zachytí, když to prostě jako vyfotí z několika stran a ten motýl se tam bude jako jevit jako modrý v některých těch úhlech, nebo CDčko, jo, tak to tam bude. Tak opravdu jako budeš chodit kolem toho a to bude perfektně jako fyzikálně korektní. Počkej, a takže teda ty si řekl, vyfotíš a to se teda fotí jako normálně? Normálním foťákem dokonce existuje, pro lidi, co mají iPhone, existuje aplikace Luma AI, mm-hmm. která vychází z toho týhle technologie, není to vyloženě nerf, je to nějaká modifikace a tím si uděláš krásnou jako scénu. Nejsem si teda, jestli já iPhone nemám, jestli jako to potřebuje toho iPhone s tím strukturálním senzorem. S tím lidarem, pročko, no. Ale, takže to nevím, ale principiálně nemusí. Tam jde jenom o to, že prostě stejně u toho nerfu, tak jako u té fotogrametrie, ty na začátku, než učíš tu neuronku, musíš jako určit, kde se nacházel ten foťák. Jo? Což je to, co trvá ve skutečnosti nejdýl. Jo? Jako spočítat pozice těch, jo, počkej, těch kamer. Takže musíš stejně jako obejít ten předmět kolem dokola, jo? Jo, ale může to jít dost řídký. Jo, takhle, že to nemusí být tak jako, no jasně. Jo, nebo když to neuděláš, tak z té druhé strany uvidíš nějaký nesmysly. On sám něco vymyslí, jako jo. Dokonce jako tak moc si dovede vymýšlet, že třeba existují jakoby příklady, které se dají najít na YouTube, kdy dělali rekonstrukci taky ty braniborské brány. Ale vtipný na tom je, že vzali různé fotky na internetu turistů v různých dobách. Mm-hmm. A přesto to zrekonstruovalo správně 3D model té braniborské brány. Jo, to znamená, jako, to právě není jako fotogrametrie. Jo? Není to jenom, že by to bylo jako řidký. Ono si to jako dovede opravdu jako poradit. Jo? Mm-hmm. To je jako hrozně zajímavý. No. A ty se teda jako myslíš, že Tesla tohleto nějakým způsobem používá teda v těch autech? No teď to tam ukazovali na konci, nevím, jestli to používá. Já myslím, že oni zatím jako udělali to, že ukázali, že jsou schopní z těch nazbíraných dat zrekonstruovat jako ten 3D svět. Že se znova bavíme o tom, že prostě o těch digitálních dvojčatech, že prostě všichni míří tím směrem, musíme mít digitální dvojče světa, potřebujeme mít ten AR cloud, aby jsme byli schopni lokalizovat a přesně vědět, co, kde jsme, co děláme. No a teď oni jako zjistili, že vlastně můžou z těch dat, co nazbírali těma autama, udělat to digitální dvojče, že jo? Skrz ty nerfy. A protože zase míří k tomu botovi, ten bot bude někudy chodit, musí se být schopný zorientovat. A ne podle GPSky, že jsem plus minus 3 metry tady a pak mi pomůže nějaká mapa. Potřebuje to vědět jako na milimetr přesně, že jo? Jo?
Díky, že sledujete moje video. Jestli se vám líbí, co dělám, nejlíp mě pomůžete podporou na platformě Patreon a stát se mým patronem. No, já jsem totiž myslel, že to, proč to vlastně přerenderovávají, tak je jako proto, že takhle tu neuronku dokážou daleko líp jako vytrénovat, že vlastně oni si můžou takhle ověřit, jestli ten obraz jako vypadá stejně jako předtím, jako ten originál, tak vlastně chápeš správně, že tohle je strom a tohle je popelnice a to. To je další možnost. Ty můžeš použít jako samozřejmě jako zpátky data z toho, ty můžeš zrekonstruovat ten prostor a nagenerovat si z něj obrazy, který jsi třeba nedostal z těch kamer, když chceš něco jako vyzkoušet. Jo? Vlastně obecně ty, všechny ty neuronky, které dneska jako všichni se rozplývají nad tím DALL-E a podobnýma věcma, vlastně vznikly z toho důvodu, že ty automobilky jiný než Tesla potřebovaly ty tréninkové data a neměly je. Mm-hmm. Takže vlastně potřebovali systém, který mě vygeneruje. Který řekne, prostě jedu autem po ulici v takový a takový denní době. Potřebuji co nejrealističtější data pro ty kamery, aby jsem zpětně mohl vyzkoušet ten... Jo, takže oni takhle obcházejí jako ty reální data. Jo, to je úplně běžný. A jako většina automobilek, anebo robotických firm to dělá takhle. Mají prostě generátor, který umí, a dneska už jsou, jako to je super realistický, nebo existují generátory takový, jako že máš nějaký vstupní data, hodně hrubý, třeba z her, jo, jak jsou, prostě máš GTAčko. Tak prostě normálně nagrebuješ obraz GTAčka, proženeš to takovouhle neuronkou a vypadne ti obraz, který vypadá, kdyby se nabral kamerama z auta. Jo, že oni taky nespějí ty ostatní, jo? Oni mají nějaký metody, jak jako tohleto obejít. No dobře, ale to je, jako ty tím naženeš jako tu masu, ale no, nenaženeš tím prostě... To chování toho řidiče samozřejmě. Jo? No to taky, co... ale nenaženeš tím jako tu pestrost té reality, že jo? Protože to, co oni tam právě ukazovali, což mi taky přišlo právě jako masérský, že oni tam ukazovali, že jo, že oni v podstatě jako jakmile zjistí nějakou anomálii nebo nějakou nestandardní věc prostě v tom datasetu, tak oni řeknou, OK, neuronko, vrať mi zpátky prostě všechny věci, které jsou si tomuhle podobné. A pokud ona nevrátí dostatečně dat, který by byly vlastně pro to trénování, tak oni vlastně na základě toho nechají vygenerovat vlastně simulaci. A to je ono. Jo, ty když ve finále zjistíš, že když ty data sbíráš, že 90% těch dat nejdřív se potřeboval a pak začínají být jako nudný v tom smyslu, že jsou furt stejný. No, a ty potřebuješ vidět, co to auto udělá ve chvíli, když se začne sypat stromy z přívěsu, jo, před tebou. A problém je, že jako můžeš čekat 10 let, než se to někomu stane, tak, a bude to průšvih. Takže jako, co uděláš? No, potřebuješ mít něco, co vygeneruje tuhletu situaci. No, protože ty potřebuješ jako tisíce, až spíš 100 tisíce a miliony příkladů, že by to vytvořilo. Právě, jo, takže ono jako ve finále stejně skončí u toho, že potřebuješ jakoby umět generovat ty syntetické data. Nakonec stejně, jakoby, jo. To je jeden důvod a druhý důvod je ten, o kterém jsme se bavili, že tím, jak se ten hardware mění a mění se ty přístupy, tak ty potřebuješ jako mít nějakou abstraktní vrstvu, která řekne, aha, jak ty data budou vypadat, že tam těch kamer bude půlka, nebo když budou úplně jiného typu. Jo? A tímhle tím to můžeš udělat. Jo? Protože zajímavý třeba i na těch nerfech je to, a ty trošku jako odbočím vedle těch aut, že tím, jak je to nějaký šířený nějakýho signálu vlastně, jako jo, sice je to jako paprsek, ale on to je vlastně nějaký signál, který se šíří prostředím a ty se jako učíš, jak se tím prostředím šíří z tvýho pohledu a z jiných pohledů a dopočítáš ty pohledy, které nemáš, tak velký téma třeba v armádě je jakoby cross-frequency nerfy, to znamená jako zkonstruuju jakoby hypernerf vícerozměrný, který obsahuje nejen jako 3D model toho prostředí v optickém spektru, ale třeba v teplném spektru, v rádiovém spektru. Mm-hmm. Jo? A mezi nimi můžu jako různě přecházet. Jo? Viděl jsem audio nerfy. Jo? Jo? 3D model toho, jak se šíří zvuk v nějakém prostředí. Mm-hmm. Protože to můžeš, jo? Nebo z počítačové tomografie. To je metoda, ta metoda je krásně obecná v tom smyslu, že jako cokoliv, co je nějak jako směrově závislý signál, který se šíří prostředím, tak můžeš použít k tomu, abys vygeneroval ten nerv. Abys vlastně vygeneroval jako neuronku, která se naučí, jak se ten signál tím daným prostředím šíří. V prostoru. A i v čase. Takže to se pak dá využít prostě třeba na stavbu nějakých hal, koncertních. Všeho možného. Jako prostě medicíně obrovský téma. Jako by, jo, prostě. Nejenom prostě ty věci, co vidíme v té grafice, ale
Ale hezký na tom je, že když už to máš takhle, tak to zase půjde propojit s takovýma těma GAN sítěma, který právě umí jako z popisu něco generovat. Takže já jako si myslím, že třeba v herním průmyslu, já už jako nějakou dobu nejsem, ale myslím, že budoucnost bude taková, že ty řekneš, no, tak jako chtěl bych krajinu, chtěl bych, by byla zalesněná, jo, tamhle bych chtěl jezero, a on to prostě bude pod těma rukama vznikne, je to v podstatě budeš diktovat. Jako. A on vygeneruje prostě prostřední se vším všude, jako jo. Protože je naučený, jako jo. No, tamhle víc do hloubky, tady prostě menší vlnky, větší. Přesně, jo. A ta tvorba vlastně bude jako v podstatě nejvíc jako záleží na tom, jak dobře budeš mít popsat to, co chceš. Ne, jako na nějaký tý vnitřní představivosti, abys věděl, co chceš, a schopnosti to popsat tomu stroji, jako jo. On tak už dneska je s těma dalýma a podobnýma jako systémama, ale bude to ještě mnohem, mnohem víc, jako by, jo. No, to jako mimochodem, my jsme se o tom bavili jako v Tech Guys, jo, já nevím, jestli znáš nebo sleduješ, jako tam se bavíme vlastně s Honzou Březinou a s Kicomem. Takže tam jako jsme se bavili právě o tom Dalí třeba, o tom Google má taky, že jo, nějaký ten, ježiš, jak on se to jmenuje. No, teď se nespomenu. No a právě přesně jsme spekulovali jako nad tím, že vlastně do budoucna v podstatě se jako úplně změní třeba jako filmový průmysl, že jo, že ty jako... No, mimochodem třeba jako pravděpodobně nejsme daleko od doby, že existuje něco, čemu se říká třeba human nerve. A human nerve jako je speciální neuronová síť, která umí jako z videozáznamu, ale jako plochýho, to znamená jako z jednoho úhlu, jo, nepotřebuješ mít 10 kamer, vyextrahovat model člověka a aplikovat na něj jiný pohyb. Takže jakoby, jo, jako vytvořit jako digitálního avatara nějakého natočeného herce, to je tak jako rok, dva, jo. A to samé jako zkonstruovat třeba model toho prostředí, pravděpodobně bez teče by se na to ten jako podíval, to AIčko, a udělá ti ho. Pokud tam bude dost záběru, jo, samozřejmě. Aby se to bylo schopný domyslet, ale když se podíváš, kam se dostali s outpaintingem, třeba v Dalí nebo ve Stable Diffusion, já jsem dělal outpainting, to je takový, jak máš prostě nějaký obraz a teď řekneš, a teď by to rozšiř sem. Jo, to jsem viděl, no, toho Goga, že jo, takhle. Takže i když nemáš vlastně dost těch záběrů toho prostředí, tak on to jako dorazí, že jo. Takže, no, jo. To je pravda, no. To je masakr. Takže to jde jako strašně tohle to jde jako dopředu, no, úplně brutálním způsobem. No a když vlastně to auto řídí, že jo, tak tam má ten jako full self-driving computer, jo. A já to teda vnímám tak, že vlastně v tom Dojo, že jo, tak tam se jako vytrénuje na té obrovské množství dat, se v podstatě vytrénujou ty neuronové, jakoby v podstatě to nastavení těch vah neuronů, chápu to správně. No. A to se vlastně implikuje potom, nebo aplikuje vlastně potom do toho procesoru vlastně, co je v autě, který je jako výrazně menší, méně výkonný, no, a tak. Problém je to učení, že jo. Potom ve chvíli, když máš to síť jako vytrénovat, to může být jako rychlá. To je i v tom nerfu, jo. To samotné učení toho prostředí trvá relativně dlouho, prohlížení už pak je téměř real time. Mm-hmm. Jo, to je jako jedna z věcí, která je hodně odlišuje jako naši inteligenci od těchhle jako, to mě jako zrovna statistických. Nepadlo, jako, no. My se hrozně rychle učíme. Mnohem rychlejš než prostě ty, já bych tomu ani neříkal jako umělý inteligence, ale to co dneska se neuronové sítě. No. A vlastně se moc neví se ani dobře, jako, proč to tak je, jo, že nerozumíme tolik jako tomuhle z tomu, ale prostě jako ta biologická inteligence je mnohem lepší v tom učení. No. V tom učení nových věcí. No. To říkám v tom seriálu mimochodem, který, jestli jste nevěděli, tak určitě doporučuji se na to podívat. No a takže ty vlastně vytrénuješ teda ty váhy, které aplikuješ vlastně na tu neuronku, která je teda běží v tom autě, že jo. Mm-hmm. Ale my jsme se bavili o tom, že nebo i vlastně i ten Andrej Karpaty vlastně o tom mluví, že ono je to jako hrozně jako i tak, vlastně když tohle všechno máš, tak stejně to není jako sranda v tom, že ty si jako hraješ, kolik vlastně třeba jako vrstev tam je, že jo, kolik tam máš těch neuronů a tak, že je a máš toho potom jako rozdílný výsledek. Je to takový black box, jo. To je přesně problém jako toho, že ty vlastně nevíš, jaká je ta nejlepší možná architektura.
Takže jako to nějak jako uděláš a potom jako spodíváš, je to pokus omyl, jo. I v ideálním případě bys mohl pustit nějaký evoluční algoritmus. Kdybys prostě jako náhodně parametrizoval nějaký neuronky a nechal je de facto jako soutěžit o to, která to udělá nejlíp. A problém, že to bys potřeboval jako rozumíš, jo? Že to je jako strašlivě náročný, že jo? Jo? Že tohle, takhle to ta příroda udělala, že jo? V podstatě, jo? Ta prostě, tady běží ta evoluce, ty miliardy let, že jo? Prostě ona jako, ty, co se umějí přizpůsobit a dobře fungují, přežijou, ty, co ne, tak cípnou a tím jako našla to suboptimální řešení, jo? Možná není nejlepší možný, ale dostatečně dobrý, jo? Na to, abys přežil. A když to máš jako ty udělat, jako vyinženýrovat z té čisté vody, z nuly, tak je to jako hrozně těžký, protože vlastně jako úplně nevíš. A to jsme připomněl jednu věc, a to je strašně zajímavý, jak jsi mluvil o tom, co ty neuronové sítě jako udělají vlastně s tím světem a s tou společností, jo? Že to ještě bude jako ve skutečnosti mnohem hlubší, než jako jenom tohle z toho. Že já jsem teďka četl krásný článek, který se teda týkal fyziky a byl hrozně zajímavý. Byl o tom, jestli může existovat jiná fyzika. Jestli obecně jako věda není příliš jako antropomorfní. Jo? Takže udělali experiment. Vzali, natočili fyzikální pokus, jednoduchý nějaký kyvadlo prostě a to, a měli neuronovou síť, která měla stanovit počet stupňů volnosti. Jako když napíšeš tu rovnici, že jo, tak v ní je nějaká hmotnost, dílka toho kyvadla. A cílem toho bylo, aby se ta síť naučila jako predikovat, co se, jak dopadne ten experiment, různý experimenty, jako tohletoho typu, a stanovit, kolik bude stupňů volnosti a jaký budou. A zajímavý bylo, že přišli sice, ta neuronka stanovila stejný množství stupňů volnosti, jak máme my v tom fyzikálním popisu, ale úplně jiný parametry. Jakože některý se povedlo identifikovat, jako právě třeba byla dílka kyvadla nebo tak, ale některý se ani nepovedlo identifikovat. Se třeba jakože to bylo něco mezi třeba hybností a energií, jo? Že není jedna fyzika. Jo? Že náš systém jako fyziky od Newtona doteď je prostě daný tím, jak na to ty jednotliví lidi přicházeli a stavili to jako na sobě. Ale to neznamená, že to je jediný možný popis reality. Správnej. Jo, jsou jiný popisy reality, které budou fungovat stejně dobře. Jo? A vyplývá z toho to, že jestliže máme třeba problém jako sjednotit nějaký fyzikální teorie, třeba relativismu a kvantovku, tak nám to možná nejde proto. Protože to je jako v obě jsou špatný. A... Ne, protože jsme si zvolili špatně ty popis těch stupňů volnosti. Jo? Že je hrozně těžký to dát matematicky dohromady. To je prostě jako nedávno udělali experimenty, vzali nějaký kvantový systém, který popisovali pomocí 200 rovin. Protože prostě vybrala jiný popis, který je zjevně mnohem efektivnější. Jo? A já to říkám, protože tohle má ve skutečnosti ještě mnohem hlubší vliv na to, jak bude fungovat jako ta společnost a ta práce, jako než jenom to, že teda ten grafik popíše, jak má pak krajina, jo? Ne, no to jasně, to já jsem vůbec nech, to se můžem bavit, já se třeba ve třetím dílu potom... a je to strašně zajímavý, jako jo? No to každopádně, to jako to určitě, jo. Ale teď, když se vrátíme k té Tesle, tak tam třeba, jako překvapilo tě, že oni si vlastně udělali svůj vlastní, to bylo vlastně na tom Autonomy Day, tam představili vlastně ten hardware toho full self-driving počítače. Ale já si myslím, že jeden z důvodů, proč oni to dělají, jsou paradoxně jako energie. Že prostě je to strašně drahý, když to děláš na tom obecném hardwareu. Jo. A to teďka jako odlídneme tady od nějaké energetické krize, jo. Ale prostě, že upočítat to. Jasně, no. Odkud dojezd, máš dojezd okamžitě u toho elektromobilu, prostě velká spotřeba rovná se okamžitě menší dojezd. Když jsi mi říkal jeden kamarád, který dělal nějaký trikový film, že vlastně polovina všech nákladů byla jenom elektrika na ty počítače, když jako renderovali ty triky. Ty krása, no tak to bych chtěl vědět. A to bude ještě mnohem horší, jo. Jako oni podle mě jako mají obrovský, vlastně zjistí, že ta efektivita je strašně důležitý parametr. Jedna věc je, v jakém čase jsi schopný to spočítat, že možná zjistí, že jsi to počítal tak dlouho, že vlastně to nedává jako biznesově žádný smysl, že budeš 2 roky čekat na výsledky. Mezi tím budou jiný senzory, rozumíš, jo? To je jedna věc, ale druhá věc je, že řekneš dobře, tak my jako postavíme 4x větší počítač na to, aby jsme to stihli teda jako ve čtvrtinovém čase nebo něco takového. A pak zjistí, že zaplatíš třeba jako stovky milionů dolarů jako za prout. Jo, takže já myslím, že tohle je ten hlavní důvod. Jo. Ta energetická náročnost toho celého prostě. Že proto tak
moc se snaží o to chlazení, o to by to bylo jako všechno nacpané na tým malým, jo. Aby prostě no a zároveň vlastně zase to samé jako dojo, že ten počítač je jako určený pro jednu věc. No jasně, no. Jo, že to je zase, což vlastně zase samozřejmě souvisí s tou spotřebou a s tím teplem a tak. Ale že vlastně, že jo, ta konkurence to je od NVIDIA, že jo. To je vždycky ty obecné věci jsou méně efektivní, to je prostě normální, jo. To, tam je vždycky, teď jsi mi jako připomněl ještě jedna věc, která je celá zajímavá, jsem taky dochází jako k opačnému procesu, což je docela vtipný, jo? Že jsem teďka viděl, že je nějaký nový systém, který umí vzít jako neuronku, která běží na GPUčkách a přechroustat to tak, aby se to dalo simulovat na CPUčku. Říkáš, proč probovat, je to jako mnohem pomalejší. Mm-hmm. Jo? Ale potom zjistí, že to je kvůli cloudům, že jsou strašně drahý GPUčka v cloudu. A že je výhodnější pro ty jako vývojáře pustit to na 100 počítačí v cloudu virtuální, jasně, než platit za jeden cloudový počítač, který má třeba jako 10 grafických karet. Jo. Jo? A to je to úplně absurdní, teda mimochodem, že to zrovna tohle energeticky určitě výhodnější jako není, jo? Ale že jako ty peníze ještě někdy jako jsou nastavený tak jako zvláštně. Víš, že... Já jsem myslel, že to třeba udělali jako tenkrát byl ten projekt SETI, že jo, jak si mohl na svém počítači počítat nějaký ty signály. Ne, tohle je vyloženě prostě na cloudy, protože prostě když se podíváš třeba na Azure nebo na Amazon, tak je strašně drahý jakoby počítače s dedikovanýma videokartama. Když chceš dělat nějaký neuronky, to je právě to, kde by se to mohlo dávat smysl jako ta služba od té Tesly, jo. Tak je to šíleně drahý. A to by nic jiného nezbyde, protože ty neumíš jako deploynout tu neuronku jako na CPUčko. Ale pokud je takovýhle jako nástroj, tak pro tebe je možná lepší jako zapřáhnout 10 virtuálních strojů v nějakém Amazoním cloudu, než jako platit strašlivý peníze za jeden stroj, který má třeba dedikovaných 5 jako GPUček jenom pro tebe. Tak ono, oni ty GPUčka jak je trošku vystřelili kvůli tomu kryptu, že jo, to teď asi trošku zase spadlo. Všemu, no, prostě asi to je pro ně, tak může být daný tím, že třeba těch zákazníků, který to potřebuje, jako málo, takže těch strojů jako takových tam je jako fyzicky málo, jo, že vlastně jako ta poptávka, nabídka tam hraje roli, jo, vlastně. Těžko říct, ale je to prostě hrozně nevýhodný, no. No a co říkáš tomu kroku ty Tesly, jak vlastně ona opustila vlastně v podstatě všechny senzory, teď nedávno už vlastně opustila i ty ultrasonické senzory a vlastně jako spolíhá 100% na ty kamery. Ale to jako já vlastně nevím, jo, tam prostě jedna věc je, že samozřejmě pro tebe je to z hlediska té konstrukce je to asi jednodušší, prostě máš jeden senzor, ten jako nakupuješ ve velkým, jo, nepotřebuješ integrovat 10 různých věcí, jo, takže tohle to jako chápu. Jo. Pokud to dává dost stejně dobrý výsledky jako s tím, tak proč ne? Na druhou stranu někdy, jako z druhé strany, když teďka řeším nějaké věci právě kolem inside trackingu, někdy je to takový jako over-engineering, jo, mi přijde, že teď jsem řešil nějaký braille jako v kokpitech a vlastně si uvědomí, že kdybys na ten kokpit nalepil 4 infradiody a sledoval jen je, tak nemusíš strávit prostě rok laděním jako super sofistikovaným algoritmu pro inside out tracking, víš? Takže já úplně jako... Možná jako jim to třeba dává nějaký ekonomický smysl, ale na druhou stranu jako negativum toho může být, že prostě jako ještě donedávna si mohl koupit jako levný malý auto, který tě zapípalo, když se blížíš prostě ke šutru. Jo, protože tam byl prostě za pár šupů. Jasně, no. Jo. Teďka potřebuješ jako super sofistikovaný systém, aby si spočítal, že metr od tebe je prostě patník. Jo. A je otázka, jestli to nepovede k tomu, že prostě budou lidi, kteří si nekoupí auto. Protože budou moc drahý. Jo. Prostě jsou lidi, kteří si za auto můžou dovolit dát jenom 200 tisíc. No ne, tak tam to jako rozhodně směřuje, ty auta prostě budou, jo, takže, jako výrazně dražší a vlastně ten, kdo jako na to nebude mít, tak bude mít jako robo, že jo. Prostě jako jednoznačně to směřuje k tomu, že budou robotaxi a vlastně bude pro tebe levnější, výrazně si ho pronajím. Jsem se teďka byl podívat jako na nový Lexus, že jo, a úžasná novinka, prostě už všechny dveře se otvírají jako, že zmáčkneš senzor a oni se ty dveře otevřou, nebo se taky neotevřou, protože tam je něco, co hlídá, jestli nejde cyklista. Už nejsou dveře, už se sami, jako si jednou otevřeš.
protože aby se nesrazil cyklista nebo chodec, nebo si nevylezl před auto jedoucí. Jako super, jo, je to vlastně bezpečný, paráda, ale když se podíváš, kolik stál ten Lexus předtím a kolik se jich teďka, si říkáš, jestli to opravdu jako za to stojí, víš, jako za tyhle ty vychytávky, jo, já mám z toho podobný pocit, jo, že jako prostě zatímco udělat pípák na ultrazvukový senzor je otázka, jako když to, si to nabastlíš sám, tak to budeš mít hotový možná za 200 korun, jo. Tak jako když si uvědomíš, jaká elektrárna zatím je v té Tesla, by to jako fungovalo, tak potom prostě je jasný, že některé ty auta, nebo že ty auta obecně jsou jako strašně drahý. Když prostě všechny auta budou mít to, co třeba teď udělal ten Lexus, což znamená, že prostě všude jsou nějaké kamery, že vlastně jako dveře otvírají serva, chápeš, jo, všechno? No, jasně, no. Jo, tak si říkáš, ty brďo, no. A, teď, a když tě někdo nabourá, kolik bude stát oprava, jo? No, to je další věc, no, jasně, no. Ne, tak oni zmiňovali v podstatě, že odstraňují ty ostatní věci proto, protože jim dělá vlastně problém, že tam mají potom jakože dvojí vlastně... Různý data, různý které data, se musí různě chovat. Které jsou, přesně. A prostě typicky třeba ten radar má vlastně funkci, že ve chvíli, kdy ty jako krizově brzdíš, nebo naopak jako hodně zrychluješ, tak vlastně jak tam máš ten Dopplerův efekt, tak a jak vlastně ty vlny prostě dorazí jako v různém stavu, tak vlastně to začne jakoby dodávat jako divný čísla. A oni vlastně mají vizuální stránku, která vypadá nějak, a mají najednou radarovou stránku. No jasně, která... a ta sice musí učit úplně co jiné. Já to úplně vlastně rozumím. Oni jim to jakoby nesouhlasí a pak s toho měli phantom breaking prostě a to. A takže, a to je třeba to, jako když se podle mě projevil zase Elon vlastně v plný palbě, že prostě si to nechal jakoby vysvětlit a řekl, dobře, odstraníme radar. Ne, já úplně chápu, proč jim to dělá potíže, protože přesně pro ty jako neuronky je problematický jako na jedné architektuře té sítě zpracovávat úplně odlišný data. Jo? A ve finále to pak může být s tomu, že tam musíš mít dvě různé neuronky a z nich jako nějak jako fúzovat výsledky. Jo? Což je komplikovaný, prostě nesmyslný. Akorát, že vlastně, jako, aby z toho mohl udělat, tak musíš nejdřív vyřešit obrovský, gigantický, složitý balík. Aby jako mohl potom jako z té kamery udělat takhle ten... Jo? Obrovský balík jako čeho? No, technologický práce, engineeringu, který my aspoň ze začátku musí ty lidi jako zaplatit. No já, takhle, já to chápu tak, že oni si to mohli dovolit díky tomu, že mají, a to je právě jako neuvěřitelná se výhoda, že oni mají vlastně v té flotile auta, který mají obojí, že jo? Jako třeba moje auto má radar, i kamery, jo, i jo. Senzory. A oni tím pádem dělají to, že, protože oni mají vlastně dva kompy, že jo, v tom. Si to na to porovná, jestli to přesně, funguje. Přesně, přesně. A ten druhý komp vlastně jede v backupu a učí se a prostě zkouší věci a tak. A... Ne, to je jako v pohodě. Já spíš na to dělám jako z hlediska toho zákazníka, jo? Že prostě, abys mohl mít jako relativně dostupný auto, který jako si tohle to vyřeší bez ultrazvukového senzoru, tak předtím museli lidi zaplatit jako obrovské množství peněz, aby se vůbec se tam jako dostal, víš? Jo, a že jednou to možná bude fakt i levný, protože to prostě narveš celý na ten čip a už ty neuronky budou dávno jako přetrénovaný a bude to úplně jako normálka. Jo. Ale ono... A vidíš, ale tak to jsem třeba jako nevěděl, že je to až takhle, já jsem věděl, že to dělá jako bordel, ale nevěděl jsem, že to je až takovýhle problém vlastně s tím, že máš jako dvoje data do jedné neuronky, to je a vlastně teď, když nad tím také přemýšlím, tak je to vlastně pravda, že to asi není jednoduchý. A nebo si myslím, že spíš, že oni to řešili tak, že měli jako dvě rozdílné neuronky a pak samozřejmě máš jako mega problém, který budeš věřit, že jo? Protože no, asi, prostě, no, nějak prostě zmerčovat, že no, a to je potom úplně jasný, jako, že je problém. Ale ono to má jako další konsekvence zase s tím, jako s tou cenou, že třeba když tě nabourají, že jo, tak teďko no vlastně, když bys byl nabouraný napředek, tak tam musíš měnit radar, musíš tam měnit senzory, který vlastně dneska už nemusíš, takže tam nemusí být vyměněny a vzadu to samý, jo, a to jsou zrovna jako dvě nejčastější, že jo, věci, který má jako buchne, že jo. Ne, jasně, tam já si vždycky říkám jako třeba potom dobře, co třeba jako, když bude velká mlha, jo, nebo prostě takovýhle věci, protože obraz je jako fajn. Oni k tomu přistupují tak, že přece jako člověk, jako taky seš schopný řídit v mlze, a když ne, tak prostě neřídíš, že jo. Já bych chtěl právě, ale rozumíš, mě se právě jako na ty technologie je dobrá v tom, že jako vylepšuje tvý schopnosti.
No, že ty bys mohl vidět tím radarem z kostumu. Přesně tak. Já bych jako, když ti přistává prostě pilot podle přístrojů, no tak je právě schopný přistát jako v počasí, v kterém by prostě nepřistál, že jo? Jo? Protože prostě ho navádí vlastně jako radar z letiště, že jo? Jo? Že já si nejsem úplně jistý, jestli tohle je jako cesta. Jo, já bych jako právě čekal, ale to je jako nějaký jejich filozofie rozhodnutí, ale já bych čekal, že právě v budoucnosti ty auta budou takový, že to auto pojede po té dálnici i v úplný mlze a mně to vlastně bude jedno, protože já budu vědět, že ono vidí mnohem líp než já. Jo? A ne jako, že dneska mý auto teda, jo, prostě Lexus napíše ve sněhový válnici, že sorry, nevidím, vypínám všechny prvky autonomní a podřít si to sám. Jako, jo? No jasně, no, chápu, no. Tak ono, jo, ale tady v tomhletom pohledu mě právě přijde jako úplně směšný vlastně ty, jak tvrdí, že prostě bez LiDARu to nepojede a přitom LiDAR právě zrovna jako ve sněhu. A tak LiDAR je prostě optika, to je má stejný omezení, jako to nedává smysl, ale u toho radaru jako si tím úplně nejsem jistý a třeba se k tomu časem jako takhle. Ono by to mělo řešení samozřejmě, jo. Problém je, že radar jako v autě je takový ten jako primitivní radar. Protože to je jako levný, jo? Když by si vzal takový ten radar, co má stíhačka, tak ta vlastně funguje jako lidar, jako kamera. Ten ti vytvoří 3D obraz, ta fázová anténa. Akorát, že stojí bambilion. A to by se ti zase dobře mergevalo s těma datama z těch kamer, rozumíš, jo? Já takhle, no protože ona totiž Tesla, to nevím, jestli si zaznamenal, ale ona si nechala patentovat nějaký high resolution radar. No. A všichni jakoby říkají, proč, prostě když od něho odešla, že jo? No, tak to je možná ten důvod. Protože data z takovýhleho radaru se ti budou dobře mergeovat s datama z těch kamer. Protože jinak ten radar, který tam máš, to je prostě jenom netopír, jo? Prostě se ti vrátí odraz a dostaneš jedno číslo. Ale u tohohletoho jako radaru, že jo, tak jako mají právě stíhačky, tak tam dostáváš de facto jako point cloud 3D model toho prostředí, že jo? Mm-hmm. No, takže že by nakonec potom se k tomu vrátili, to by bylo hustý, no. OK, to jsi mi teda dal brouka do hlavy. No a teďkon, dobře, takže to máme vlastně, jako to jsme prošli asi toho autopilota. Mimochodem, kdy si myslíš, jako, že to bude řídit samo? Tyjo, nevím. Tam je prostě problém v tom, že to je taková ta ukázka té jako strašně lineární úlohy. Jo, že prostě to, že se dostaneš za 3 roky do toho, že to v 90% funguje dobře, neznamená, že dalších 10% zdoláš jako za rok. Jo. On těch dalších 10% může trvat jako 20 let. Jo. A možná ještě, jo, že to může, ta hokejka může jako šílená. Takže se to jako strašně špatně jako odhaduje. Já si vždycky vzpomenu na takový příklad, jako když jsem jednou jel po dálnici a vedle jel takový ten bydlik a takhle mu jako mávalo takový to plastový okno. A já jsem si říkal, no tak tomu ulítne, to je prostě úplně jasný. A zařadil jsem se jako do víc levýho pruhu. A ve chvíli jsem to udělal, tak to okno udělal. A odletělo z toho bydlíku, že jo. A já jsem přemýšlel o tom, co by udělal to autonomní auto, jo. Protože to je přesně ten případ, kdy jako ty jako člověk, jako ta přirozená inteligence prostě víš, jak fungujou ty věci. Fyzika. A ta fyzika, a co se jako může stát. A zareaguješ na to, jo. Víš, že když prostě jedeš a fouká hodně vítra, takhle se naklání ty stromy, tak nebude dobrý jet v tom pruhu, co je hned u těch stromů, protože to může spadnout, jo. Ale to ajíčko jako nic takového netuší, že jo? To prostě je natrénovaný na nějakých jako datech z těch aut a dokud jako na 150 lidí nespadne strom ve větru, tak... Já si právě proto myslím, že ta Artificial General Intelligence, tak ta vlastně jako nedorazí, dokud to jako přesně nebude chápat fyziku. Jakože... Jo, já určitě. Ty si... jo. To prostě musí být tak, že tam někde musí nějaká síť, která jako interně chápe, jak funguje svět. Do určitý úrovně. Přesně, jo? Nebo do úrovně, jakou je schopná postihnout svýma senzorama. Vy jste příklad, o kterém jsem právě mluvil, jo, kdy ona předpovídá ten fyzikální experiment. No, jako já si dokážu představit, že ale to autonomní řízení se jako může pustit, i když tohle to ještě neumí. Protože pořád jako tady se bavíme už opravdu o hodně velkých devítkách, kdy tohle nastane.
A prostě podle mě to bude fungovat úplně stejně jako letecký průmysl, že vlastně se přejde na to, že zodpovědnost bude mít jako automobilka a že když se něco takového stane, tak začne vyšetřování, pak se zjistí, co byla jako root cause. Na základě toho se přetrénují vlastně neuronky a vlastně pošle se možná, update. Možná jo, já prostě netuším, kolik takovýchhle případů jako v běžném provozu. Já teďka, když, ono totiž nejde jenom o tyhle ty nehody. Jo. Představ si takovou běžnou situaci v Praze. Jedeš prostě u ulicí a teď tam stojí auto, který samozřejmě nemá puštěný dvojitý blinker. A ty prostě nevíš, jestli jako je zácpa a zastavu, protože před ním prostě nevíš, že je to dodávka. Ale ty vidíš jako člověk, že je na tom napsáno prostě Pilsner Urquell a že tady je hospoda. A je ti úplně jasný, že vyjde nějaký moula, který si nedal prostě dvojitý blinker a začne z toho tahat sudy. Jasně. Ale je ti jasný, že to auto musíš obět. Ale prostě to znamená, že nějaký autonomní systém musí pochopit, že to je dodávka, která přijela k té hospodě. Nebo to jsou stěhováci, protože na tom musela stěhovat, nebo já nevím co. Rozumíš? A že to není zácpa. Hele, ale člověče, tak to se teďkon podívej na nejnovější videa vlastně toho Full Self Driving Betty. Teďkon vyšla ta 69.3, to je zatím jako poslední ten. A to jako všichni říkají, že to už je teda jako masakr. A já jsem koukal zrovna teďkon, jsem minulý týden vlastně dával v liveu vlastně nějaký ukázky z toho a tam bylo krásně vidět, že právě tam přesně bylo auto, vlastně takhle nějaká dodávka vlastně zaparkovaná a taky myslím, že neměla warn blinkery a normálně ta umělá inteligence jakoby přijela, teď viděla, že se to nehejbe, tak normálně to objela. Jo, on to má samozřejmě jako spoustu řešení, jo? Můžeš udělat takovou věc, že třeba jiný auto za něj vidějí. Ty se to od nich nějak dozvíš, že tam volno třeba, jo. Jako já si dojdu vymyslet nějaký jako způsoby, jak bych to jako obelstil, ale jako člověk jako to pochopím, protože prostě vidím, že to jasný, prostě ne. Přijeli s pivem, jo. Dobře, ale teď teda zpátky k tomu datumu. Tak, no nevím, no právě proto je to hrozně těžký. Něco musíš říct, nějaký datum. Proto je to těžký odhadnout, no. Jako, hele... Že Musk říká, že do konce roku vlastně to otevře všem, kdo si to koupili, tu betu. Já si myslím, hele, když budu hodně optimistický, tak 5 až 8 roků. Ty kráso, OK, takže ty říkáš 2030 teda, až no v podstatě 2030. No. No, protože přemýšlím o tom, že ještě většina těch automobilek má taky ten systém 48, jo, nebo prostě měsíců, že vlastně jim trvá 4 roky od nějakého rozhodnutí do toho auta dostat ho jako na silnici. Takže tím pádem to, když bychom řekli, že to bude nějaký příští auto, tak jsme na 4 letech jenom tímhle s tím. Jako chápu, že Tesla jako iteruje rychlejš, ale stejně, jo. A je otázka, co se začne dít, až těch autovních aut bude jako na té ulici hodně. Protože teď je to takový, že jsem tam nějaká Tesla, rozumíš, jo, ale až to bude tak, že všechny jsou autonomní a jsem tam nějaký Oldsmobile, tak jako je otázka, co se jako začne dít. To bude teprve zajímavé. No, no. Takže já si myslím, že když budu jako optimistický, tak 2030. Já myslím, že těch problémů je tam ještě pořád prostě fakt hodně. Jo? Že, a jedna věc je Amerika, kde máš prostě velký, široký silnice, je hodně místa k zaparkování a pak si představ prostě Indii, nebo u nás, já nevím, Itálii, nebo centrum Prahy, rozumíš, kde je to jako šílený. No, tam právě třeba si myslím, že je docela dobrý, že v tom AI týmu teďko nově po odchodu vlastně Andreje tak je docela dost Indů. A včetně toho, že šéf teďkon šéfuje tomu vlastně Ind. Otázka, jestli to jsou Indové, co jako jezdí pak jako rozvíjí v Dili, jo? Nebo no, to právě ten minulý, tu dvojku AI Day, tak tam to zmiňoval, tam ukazoval i jako křižovatku a říkal, tohle je křižovatka, odkud pocházím. No. A to musíme vyřešit, jako jo, takže. No. A tam v obrovský kruháč bez jakýkoliv čáry a naprosto random tam výjížděli prostě auta, že jo, úplně no, víš, protože jako často ty řidiš, takže se třeba podíváš tomu druhému řidiči do očí, jestli tě vidí. No jasně, no. Jo? Takže jako to je, no já si myslím, že to bude ještě těžký, že opravdu je to fakt těžký problém. No OK, no a teďkon teda, když jsme v podstatě prošli poměrně do hloubky teda toho autopilota, tak co ten bot? Hele, mě na tom nejvíc jakoby fascinuje, jakože mají tu představu, teď teda říká, že to bude v těch továrnách, že budou jako začínat, jo? Ale že jestli mířejí tam, že budou boti chodit jako po ulici, pomáhat ti doma,
tak to mně přijde jako, že to je jako šílený. Že to je jako hrozně těžký úkol. A jako neuvěřitelně se do toho jako pustili. Absolutně netuším, jaký má jako interní nějaký termíny. Jo? Možná prostě říkají, jak to jak zkusíme a uvidíme, jak to jako půjde. Jo? Já si myslím, jako na mě to působí, že tohle je projekt, který vlastně jako opravdu má jako prioritu na tu továrnu. No. Že tam to vlastně on chce rozchodit, protože že díky tomu, jak přece jenom jako ten trh práce není úplně flexibilní a prostě Elon potřebuje škálovat a má obrovský problémy schánět lidi, takže si myslím, že on tímhletím bude nahrazovat jako takový... Na druhou stranu pak si říkáš dobře, ale rozumíš, jako robotická linka dneska je něco, co jako je běžný a dovedu si představit, jako že mnohem jednodušší je postavit jako plně robotickou linku, kde jsou prostě jenom jako ruce s 10 kloubama, který jako udělají cokoliv. A nepotřebuješ tomu jako humanoidního robota, který tam prostě pochoduje a něco jako dělá a má vlastní zdroj energie. Víš, jako prostě, že to vlastně jako nedá úplně smysl. Jo, jako to už jako spíš dovedu si představit, že ti bude chodit takovýhle roboti po Marsu s lidma a pomáhá ti stavit základnu. No samozřejmě, že to je, no, podle mě, to je podle mě ten pravý důvod, proč to vlastně... Jako, že jako v té fabrice to fakt nedává moc jako smysl. Já rozumím tomu, že to tam můžeš jako vyzkoušet, ale vlastně jako je mnohem jednodušší ultrarobotizovat prostě linku. Tak, aby jako... Jo, protože třeba když se podíváš na nějaký roboty, který třeba navrhovala jako NASA, a jsou třeba i humanoidní, tak ale třeba jsou humanoidní jenom od pasu vejš. Jo? A zbytek je třeba na nějakým jako čtyřkolovým podvozku pro Mars. Nebo je to nějaký kráčící mechanismus, který se umí pohybovat prostě jako pavouk po stanici třeba. Jo? Nebo od pasu dolů je přidělený na takový ten canat arm na to rameno, jo? Na ISS. Takže vlastně jako když chceš dělat jako celého humanoidního robota, tak to je jako ze dvou důvodů. Za prvý, že teda chceš, aby používalo tu lidskou infrastrukturu, a jako prošel těma dveřma prostě, jo, vešel se do těch prostor jako lidi a mohl používat stejný nástroje. A druhý důvod je jakoby ten sociální, jo, že teda chceš něco, robota, který jako je schopnej jako sociálně interagovat s těma lidma, protože prostě k pojízdný pračce jako nemáš jako ten vztah, jo. Takže to je jediný důvod, proč to vlastně jako děláš, jo? Aby se třeba staral o starý lidi, nebo rozumíš, jo? Hmm. No, což mimochodem jako je podle mě jako hrozně super jako business model, speciálně dneska, kdy prostě začíná, že jo, být čím dál víc jako starších lidí, takže jo. Jako, jo, speciálně, že no. Na obědě jsme se bavili o tom, že oba máme vlastně rodiče, že jo, na který je potřeba už se, no. Jo, takže... Jo, jako to je v Japonsku, že to je třeba obrovský problém. Obecně jako ta bohatá část země jako strašně stárne, že? Evropa, Amerika, jako i vlastně ty některé části té Asie hrozně stárnou. Jo, jenom jako je to zajímavý. No, spíš jsme se toho dotkli vlastně kvůli tomu, že já jsem ti říkal, že to vlastně strašně souvisí s těma AR brailema, že to jako je... No a to bych mě zajímalo, proč teda. No, protože tak jako máš Teslu, která sbírá ty data, proto jej dojo. Jo, jasně, jako jasně. Ty potřebuješ jako nasbírat data pro toho robota. Jak se ty lidi chovají, jak chodí, jak se pohybují, jak se mezi sebou vyhejbají, jak se nastupuje do metra, jak se chodí po krámě, jo? A kde tyhle ty data vezmeš? Jediný způsob, jak je rozumně vzít, je, že jim nasadíš brejle se stejnýma senzorama, kterým bude mít ten robot. Nazbíráš prostě hory dat. A potom vlastně stejným způsobem, jako teďka dělají, trénují pro to auto z těch Tesel, tak vlastně natrénuješ ty boty, že jo? Jo. No ale teoreticky oni by to mohli, dělat tak, že oni by jako nemuseli mít ani jakože brejle, které jsou plně funkční, myslím tu Teslu, jo. Ale že by to mohli dělat tak, že by prodávali vlastně jakoby nějakou čelenku. Takhle to má Facebook, že jo? Ty brejle od Mety, ty AR-kový, co dělají s tím Ray-Banem, tak ty nic nezobrazují, ty jenom sbírají data. To má Facebook. Jo, takhle. Jo. To, oni takhle chytrý jsou, jako to. Jo, že oni řekli, dobře, my budeme dělat do budoucnosti AR brejle, ale teďka potřebujeme jako rozpracovat ty data. A mají jako... No počkej, ale jo, takhle, jasně. No. Mají brýle, který mají jenom zvuk, jakože ti dají jako zvukovou signalizaci, možná umějí něco málo zobrazit, ale taky umějí jako úplně jako notifikaci, ale mají mraky senzorů.
Jo, a oni vlastně ti umožňují nahrávat třeba klipy na socky a tak. Jo, ale ono to je jenom, myslím, pro vývojáře, ono to ani není jako pro normální lidi, ale je to přesně k tomuhle tomu, abys dokázal jakoby nakrmit ty systémy těma datama. Mm-hmm. A samozřejmě otázka, jestli třeba jakoby si někoho jako Tesla takovýhle brýle neobjedná, než aby je sama jako vyvíjela, jo. I když zase oni jako vědí, jaký ten robot má jako čidla, hardware, senzory, tak nejspíš budou potřebovat něco, co jako bude mít používat stejný čidla stejným způsobem, jo. Že je možný, že rozdají svým zaměstnancům nějaký takovýhle brýle, aby s tím jako chodili, jo. No, já tím chci říct, že to ani nemusí být brýle, že by stačila jako nějaká čelenka, na který by byly ty kamery vlastně, že aby snímali ten svět kolem. Jo, jasně, tam jde o to, že ty někdy chceš od toho systému nějakou zpětnou vazbu. Jo, jasně. No, ale já jsem ti myslel tak, že tím pádem, že jo, ty bys třeba, kdybys to chtěl koupit rodičům, tak bys musel jako nejdřív koupit tuhle tu čelenku, ty by tu rodiče by museli tu čelenku nosit a doma by vlastně chodili, že jo, zmapovali by to doma. To si myslím, že ne, že jako to je jako když si koupíš jako ten vysavač, ten robot, když ho prostě pustíš, tak on si to sám jako projde a zmapuje si to. Ty potřebuješ tu síť předučit, stejně jako u té Tesly. No, on musí být jako ta síť, co bude řídit, musí umět jako přibližně. No to já chápu, jako ale já jsem to myslel tak, jako že prostě třeba, že jo, tak Tesla oznámila Tesla Model 3, otevřela předobjednávky a dodala ho vlastně za 3 roky, že jo. Takže jako, když by udělala něco podobného, jako chcete robota domů a jako udělejte předobjednávku a součástí té předobjednávky ale je, že budete muset nosit tady tuhle tu čelenku prostě všude, kde chodíte, tak by vlastně měli dostatek času na to a nazbírat ty data. Jasně, jako. Ale já si myslím, že to by vlastně jako strašně zhoršovalo tu adopci, jo, a kvůli různým obavám jako se soukromí a podobných věcí, ale že tohle není potřeba, jo, že ty taky ty HoloLens prostě někde pustíš, oni si jako za pár vteřin ošahají ten prostor a už se v něm jako orientují, jo, to tam jde o to, aby ten systém byl předtrénovaný tak, aby dokázal tohleto rychle se naučit, jo. Tak jako prostě, když máš přetrénovaný autopilota v Tesle, tak ti, a i žádná Tesla tady nejela, někde prostě uberou na, tak tam bude fungovat, protože ten, jo, takže to je to samý, no. Spíš jde o to, že je hrozně těžký, a se dostáváme zpátky tomu inside-out trackingu, jako umět se pohybovat v libovolném prostředí, jakoby se sám sebe vytrackovat, jo. Že prostě ve chvíli, kdy si představí, jako auto jede na silnici, dobrý, ale představ si prostě, když jdeš do běžného nákupáku, jo. Tak se kolem tebe hejbou davy lidí, který sami generují ty feature pointy na sobě, který se vůči tobě ale pohybujou. Ty musí být schopný pochopit, že tohle není pohyb, který vytváříš ty, ale že tohle je pohyb, který vytváří to, že se hejbe to v okolí, jo. Dobře, máš nějaký akcelerometr, takže tohle to víš, ale co když seš na jezdících schodech? Nebo co když jsi v metru, tak jsou ti tyhle ty všechny akcelerometry k ničemu. Teď tam máš spousty skleněných výloh, občas nějaký televize, zrcadlové plochy. Na tom se ti ty věci odrážejí různý. Jo, rozumíš, takže to je vlastně, když jsme se bavili o tom Apple, jako udělat prostě dobře fungující inside-out tracking na brýlích pro takhle jako bohatý, komplikovaný prostředí je hrozně těžký. Jo? Stejně jako je to strašně těžký v té přírodě, kde se ti prostě hejbou ty listy a jo, chvíli prší, jo, pak lesknou se ti kaluže, že jo, přesně tam je tam spousta takovýchhle jako věcí, který zase vyžadujou. Ono je to vlastně podobný problém, jako jak jsem říkal, jak ulítlo to v okno, jo, že dokud tam není nějaká obecná AI, která je schopná říct, no tohle jsou nesmysly, protože tohle je sklo a já prostě nemůžu se orientovat podle nějakých odrazů na skle, jo, tak se ti to bude strašně dělat blbě, protože jakoby jenom na to hrneš nějaký algoritmy, které jsou ale vlastně úplně tupý, jo, prostě. Takže ty víš, že prostě když přijdeš do lesa, který je na podzim a všude jako opadaný to listí, takže se jako nemůžeš orientovat podle toho, kde byl který list minule. Ty víš, že se musíš orientovat podle nějakých záchytných bodů v té krajině, který zůstává jako stejný. Že tady je nějaký barák, a tam byla nějaká hospoda a tady byla nějaká jako skála. A ta tu byla i v létě, i v zimě a vím, kde jsem, že jo? Ale ty, když si teda viděl vlastně po tom roce ten prototyp, nebo respektive oni byli dva ty prototypy, to taky jako hodně lidem jako uteklo, že vlastně oni za rok zvládli udělat vlastně jakoby jednu velkou iteraci, že jo? Jakoby prototyp a pak ještě ten novej ten. Tak jako jak ty to vnímáš, jako...
Takhle mě přijde, že oni jsou jako dost na začátku a že vlastně to, že jako je impresivní, co udělali za rok, ale i ono je to díky tomu, že spousta těch věcí už je jako dneska známá. Jo? Jako všimneš si třeba toho, že pořád chodí s těma přikrčenýma kolenama. Jo? To je takový ten jako nešvar těch jednodušších robotických systémů jako dvojnohejch, že se líp takhle udržuje rovnováha. Mm-hmm. Že jako vlastně jediný, kdo umí jako chodit v podstatě s natažnýma nohama, je fakt ten Boston, jo. Všichni ostatní tak jako, jo, přicmrdávají prostě a mají furt trochu pokrčený ty kolena, aby jakoby udržovali tu rovnováhu, tak jak to Asimo, už starý prostě 10 let, že jo. Tak přesně takhle to jako vypadalo, jo. Taky je vidět, že jako mají těch chloubů míň, než jakoby má člověk a než má třeba ten robot Boston Dynamics, jo, speciálně na těch nohách, jo, že ty stupně volnosti v těch kotnících a podobně tam vlastně jako nejsou, jo. Mm-hmm. Což jedna věc je to uřídit, druhá věc je to vůbec jako zkonstruovat, že jo, že tam jako vidět, že ještě toho jako bude dost práce, no. Mm. No, já si myslím, že tady jako u toho robota podle mě jako tak, aby se to třeba jako blížilo tomu Boston Dynamics, tak to fakt třeba 5 let jako určitě jako podle mě bude. Jako. Ale to já vlastně to je pořád, jak jsme se vědeli o tý, jako jak ten problém jako je nelineární, jo, že ono jako to může být tak, že fakt jako si někam se dostaneš jako rychle a pak jako ten pokrok začne jít hrozně stuha. Hmm. Jo? Protože speciálně v případě, kdy jako máš se od koho učit, tak jako to, co je někde vypublikovaný a najdeš si na nějakých jako videích a lidí, kteří tam třeba pracovali, jo, nebo a ví se, tak to rychle jako, jo, doženeš, protože ty lidi se ženeš, naučíš se to od nich, jo, a doženeš to. A jakmile potom už musíš jako sám a už před tebou ty cesty nejsou jako vyšlapaný, tak to začne být jako tuhý, že jo. Hmm. Takže já jako jsem si jistý, že jsou schopní se poměrně rychle dostat do toho stavu, kde je ten Boston třeba, protože prostě ty věci už někdo nějak řešil a ví se, na co se tam jako narážel, jo. A potom to začne být těžký, jako najednou, protože už nevíš, koho by si se zeptal. To jako, když děláš nějaký softwarový vývoj, že jo, tak dokud Stack Overflow ti umí poradit na internetu, tak to jde dobře. A pak se dostaneš do chvíle, kdy jako nikdo neví, nikdo se s tím problém ještě nesetkal a najednou jako tam se zaseklají prostě. No, takže to je ono. Takže ono se to ukáže, až jakoby doženou ty ostatní, což jako při tom tlaku, který určitě na tu efektivitu v té Tesle je, bude asi rychle, tak se pak jako ukáže, nakolik jsou schopní jako se posouvat sami. No. No dobře, ale jakoby ty vidíš teda reálně, že by, nebo za jakou dobu si myslíš, že by bylo reálný, aby třeba ten za tebe vyrazil na nákup? Jako ten, ty jo, vůbec nevím, to je, já myslím, že vlastně čím méně toho člověk ví, tím je větší optimista. Že kdyby si se zeptal někoho, kdo se zabývá jako robotikou, tak by ti řekl, ty o toho se nedožiju. Jo? Že prostě ví o mnohem víc problémech, než třeba tady víme my. Jo? Že já... No a zase na druhou stranu máš tam vlastně v podstatě to samé, co jsi zmiňoval jako s tou fyzikou. Že jo? Můžeš tam mít jako naopak vlastně ten zamčený pohled vlastně toho odborníka, který už se neumí kouknout jinak. A... No hele, já si myslím, že každopádně u toho bota to AGI je ještě důležitější než u toho auta. Jeho jedna jediná výhoda je, že se pomale pohybe pomalejš. Jasně, takže nemůže ublížit jakoby, tak jako... Takže může třeba jakoby, toho spočítat míň na palubě. Jo, to je další věc vlastně, no, že on tím pádem... On jakoby může mít větší latenci s nějakým datovým centrem, takže ten mozek může mít někde jinde. Jo? Že nemusí být úplně takhle autonomní. Jo? Že... No ale jeho vlastně ten mozek je ten full self-driving computer, že jo? To jakoby jo, ale tím, že se hejbe relativně pomalu, ta chůze je pomalá, tak jako hrozně moc dat může odesílat do nějakého datového centra, který mu aspoň na nějaký jako vyšší úrovni může říct, jako co má dělat. Když to auta, který jede prostě 120, 130, to jako tohle úplně nejde. Jo? To tam, jo? Tady ten robot se prostě může zastavit a 10 vteřin čumě do blba, než se zase rozejde a nic se vlastně strašného nestane. Pokud to nebude zrovna v půlce silnice nebo něco takového. Jo? Což u toho auta jako neuděláš. Ale, nebo, a už vůbec ne třeba nějakého letadla nebo dronu. Jo? Ale prostě nevím, no, je to je hrozně těžké. To je pravda, no, to mi vůbec nedošlo, že v podstatě tady se on nic neděje, že on může jít a teď vlastně, když nebude vědět, jak se zastaví, zeptá se mothership,
Přesně prostě tak, takhle to podle mě bude i fungovat, protože on toho bude muset jako mě ve skutečnosti spočítat mnohem víc než to auto. Hmm. Jo, takže jako takový ty jako high level právě AGI dotazy vůbec nebude nutný, aby třeba řešil. AGI znamená co? No jako ta General Intelligence. Jo, takhle, jako jo. AGI, jasně. Jo. Jasně, rozumím. No. Jakože když nebude něčemu rozumět vlastně na té scéně, tak se krásně může zeptat. Přesně tak. Jo, to je pravda. Nakonec ty děláš to samý, když se dostaneš do situace, když si jako nevíš rady, jasně. Tak se zastavíš, že koukáš kolem, nebo se někoho zeptáš, nebo se podíváš do telefonu. Jo. Hmm, Takže on vlastně může dělat jako to samý. Jo. On prostě dopilotuje do nějakého místa, který mu přijde, že je jako safe, že nepřekáží a tam se může jako zkomunikovat. Jo. To je pravda, no. No takže, jakoby, ale zase, když si vezmeme v podstatě to, jak ona asi velmi pravděpodobně chce to implementovat, to znamená, že začne v té továrně, i když tam jsme říkali, že teda je diskutabilní proč, ale zase na druhou stranu, já si myslím, že ta výhoda je tam zřejmá, že je to prostě nějaký jasně daný jako objekt s jasně danýma stěnama, s jasně daným layoutem, který ty mu tam můžeš vlastně i nahrát, že jo. Takže jakoby z tohohle pohledu si myslím, že to smysl a speciálně zaměstnance, vlastně ty můžeš dát zaměstnancům tyhle ty jakoby brailo náramky nebo prostě to. No tam je vlastně ty braille AR-kový pro ty lidi kolem jsou zajímavý ještě z jednoho důvodu a to je, že jak se to třeba dneska jako často používá, když se dělat jako kolaborativní roboty, jo? Mm-hmm. Tak problém je v tom, že dobře, ten kolaborativní robot jako dneska ti neublíží. On se prostě zastaví před tebou a nepřejede tě, jo? Když prostě, já nevím, jestli mu dal ruku do cesty a on něco jako dělá, tak on má senzory, že ti tu ruku nepřerazí, jo? Protože ty starý roboty, ty jsou prostě napevno naprogramovaný a ty tě jako rozšmelcujou, jo? Ale problém je ten, že představ si, že vstoupíš do cesty nějakým takovému kolaborativnímu vozejčku, jo? Tak on se zastaví a čeká, až odejdeš. Ale blbý je, že přitom jako prostoj, jo? To znamená, jako když máš ty AR braille, tak ty můžeš na zemi vidět, co se ten robot chystá udělat. Třeba šipky, kudy pojede. Jasně. Jo? Takže stejně by ses mohl vidět, co se chystá udělat ten bot. Kam má naplánovanou cestu, jo? Co bude dělat. Což ti jako umožní mnohem líp číst, co se děje, jo? Protože dokud jako tam nemáš ty emoce a ty oči a neznáš to, jo, toho člověka, tak jako ty si vytváříš nějaký vnitřní model toho fungování světa těch lidí, který znáš a na základě toho se jako rozhoduješ. A i tak se někdy stane, že jdeš po chodníku, že jo, klasicky se potkáte a teďka oba uhnete na stejnou stranu, že jo, někdy se to stane. Jo. A u těch robotů je tohle mnohem horší, tam prostě jako je hrozně těžký odhadnout, jo, co se, takže v tom ti to může jako pomoct, to AR-ko, a oni tímhle můžou jako testovat nějakou kolaboraci s lidma. Ale mně jinak obecně přijde, že bylo třeba jako zajímavější takovýhle roboty nasadit někde, kde jakoby je nějaká interakce s lidma, jako se zákazníkama. Jo? Kdyby měli autosalony, což jako nemají, tak si představit, že tam budou prodávat tyhle ty boti, jako ty auta. Jo, vlastně, a bude to takový jako zajímavý pro ty lidi. No. Jako... Nebo ti prostě teda jako dá tu elektriku, jo, nabije ti to auto. Nebo... No, což mimochodem je moje spekulace, že to je, protože že jo, ve chvíli, kdy oni spustí vlastně to autonomní řízení, tak to auto si bude muset samo dojet vlastně na bíce. A tím pádem ty bys musel řešit to, že musíš jako dneska už jako 10 000 jako bodů, že oni už mají přes 30 000 vlastně superčážů. Takže to by bylo strašná investice to předělat vlastně na nějaký systém jako autonomní vlastně obsluhy toho nabíjení. Když bys tam dal prostě na každého superčáře dva roboty, tak to máš vyřešený prostě. Možná, že jo, nevím. No, a tak ještě to bude víc jakoby sexy, že to bude jako lákat ty od jiných značek, že jo, ty auta, že si tam jako zajedou. Nebo si, nevím, jo, já, jako, pro mě je to takový jako zvláštní, já si prostě dojdu představit, že budeš mít, přijedeš na dobíječku a bude Tesla restaurace a obslouží tě tam jako robot, protože prostě, aby ten robot vypadal jako člověk, tak to dává opravdu smysl pouze ve chvíli, kdy tam je ten sociální jako aspekt. Jo. Asi, jo. Jakmile tam ten člověk jako není z nějakého důvodu, tak to je úplně zbytečný. A vlastně... No, tak jako zbytečný to zase taky úplně není, protože jako, že jo, všechny ovládací prvky v našem světě
jsou prostě určený pro lidi, takže jo. Samozřejmě jako je pro toho robota je jako brutálně víc univerzální, když vypadá jako člověk, že na všechny butony prostě došáhne, jakoby všude se dostane. To jo, zase máš všude nějaký jako Wi-Fi modul, on se připojí, může to ovládat rovnou. No, dneska ještě ne, ale třeba jako jasně, no, mohlo by to být. Jako šahat, že jo, rozumíš. No, jasně, no. Prostě s tím naváže spojení napřímo, prostě udělat, co je potřeba, že jo. Jo, jako jasně, no. To je takový to prostě, my jsme třeba řešili jako ve fabrikách, že bys chodil v brýlích a viděl stav nějakých strojů, že jo, jo. Ale pak si říkáš, no dobře, dneska už tam všichni mají jako Internet of Things, že jo. A prostě všechny ty stroje jsou stejně jako připojení do nějakého cloudu. A když koupíš dneska prostě kuku třeba jako robota, tak kuka všechny roboty po světě už operuje ze svých vlastních cloudů. Ty kuka roboti jsou všechny online, trvale. Mm-hmm. Dneska dokonce jako třeba moderní ložiska mají všechny v sobě už senzory a komunikou, že jako se dělá jako prediktivní údržba, že to ložisko ti říká, jak se hřeje, že tam jsou nějaké vibrace a ten prodejce těho ložiska už ví dopředu, že se bude kde, v který tramtáry měnit, jaký ložisko, kdy. Jo? A všechno to je jako připojený. Rozumíš, že ty tam jako... IoT. No. Takže ty jako vlastně je to hezký, že tam jako budeš kolem toho chodit v nějakých brýlích a dívat se jako, ale to vlastně vůbec není potřeba. Jo? Takže zkušený člověk dneska jako ve fabrice samozřejmě tam fyzicky jde, ale je tam třeba proto, že ví, že občas ty senzory kecají. Takže on si položí ruku na tu linku a cítí, jestli to vybruje nebo ne, aby se ujistil, že ten senzor jako nekecá. Ale to ti ten robot stejně zprostředkuje. Jo? A jinak mu to všechno teče prostě do nějakého jako systému, který to jako vyhodnocuje, rozumíš, jo? Že vlastně opravdu ten jako humanoidní robot dává smysl tam, kde je nějaká kooperace s lidma jako takovýma. Nebo tam, kde potřebuješ, aby ten robot použil jako stejný jako nástroje, jaký jsou určený pro lidi, aby ti uměl nasednout do a sednout si do něj, no, aby ti uměl vzít vrtačku, kterou používá člověk a vyvrtat z ní díru, aby ti dokázal asistovat v tom smyslu, představ si, že nesete nějaký těžký prkno, tak ty ho zvedneš na jednom konci a on ho vezme na druhém a jde s tebou. Tohle třeba zkoušela NASA. Jo? A to je šíleně těžký. Protože on musí odhadnout, co budete dělat, rozumět těch pohybů. To samotné vyvažování toho prkna, to chodění, to je na tom úplně to nejjednodušší. Rozumíš? A to přečtení toho člověka, pochopení, co chce udělat, je jako těžký. A to je úplně jiný level. Jo? To, že tam někde chodí nějaký robot, jako je... A to je pravda, no. To mě, a teď, když si to vybavuju, že když prostě vezmeš někým kládu nebo prkno, tak vlastně musíte ho balancovat, musíš jakoby... jemnýma pohybama si vlastně řídíš, kam půjdete, no, že jo? A teď jako musíte se dohodnout, kdo bude jasně jakoby ten šéf, že jo? Jako kdo to vede, no. Jo, vem si opravdu takovou banální úlohu, jako že máš parťáka stěhováka a chcete sníst nějakou věc třeba ze schodu. Jo, tak tam, aby ses dostal. Tak to, jo, to je jako... No dobře, ale tak zrovna tohle si myslím, že se asi vyřeší tak, že budeš mít jako oba dva ty parťáci budou roboti a budou mezi sebou bezdrátově komunikovat a pak to máš jenom. Jasně, ale to právě pak není ta kolaborace. Jo? Jako zajímavý je, když máš robota, který je schopný skolaborovat s lidma. No to chápu, ale myslím si, že ta kolaborace nebude na jako tolik na fyzický úrovni, jako spíš jako na těch jiných úrovních, no, že ty budeš, spíš jako lidi budou víc takový ten mozek a on budou prostě ty ruce víc, jako aspoň takhle to jakoby vnímá. Nevím, no, prostě já, jako bylo by super, kdyby jakoby dokázal takovýhle robota nasadit v běžném lidském prostředí. No, no. Na to je to jako jednoznačně long term, je to na tom míření. V tu chvíli jako to znamená, aby opravdu byl schopný jako dojít do toho krámu, vybrat tam ty věci, strčit je do toho košíku, zaplatit tý prodavačce prostě, jo, a odníst to. A už to je jako takový množství jako sociální interakce. Dobře, tak se zeptám jinak. Myslíš si, že když my budeme v důchodu, tak už budeme mít takovýho robota? No počkej, my jsme tak malý nejsme. Jo, to jako... To, my budeme v důchodu, no. Tak říkáš za 20 let. Za 20 let. Ty jo. To je strašný, ty jo. To je hrozný, ale přesto si člověče myslím, že to ještě v té době takhle dobrý nebude. Takže se nemám těšit, teda jo. Já si myslím, že budou humanoidní roboti už,
ale že pořád budou hodně jako jednoučilový. Jo, že prostě budeš mít jako humanoidní robota, který bude možná chodit po nějakém pečovateláku a udělá pár základních věcí, a když ne, tak se zasekne a přijde k němu sestra, protože jí zavolá, protože si nebude vědět, co má dělat. Jo? Dovedu si představit, že budeš mít jako robotického barmana nebo prostě prodavačku, jo, i v nějaký jako... Ale tam nejhorší na tom je, že si říkáš, dobře, tak proč ale jako tam mít robota za pultem, když tam může být velká skříň, na který naklikám číslo a ona mi prostě vydá tu bagetu. Protože, aby to... Já si myslím, že tam je potom ten sociální aspekt a ten jako obchodní aspekt. Jo? Že ten, no jasně, ale to je strašně high schopen... level. Rozumíš, to je v tu chvíli, ten... když se s ním chceš jako pokecat. Ale nemusíš se s ním jako vyloženě pokecat, ale může tě jako osejlovat, že jo? Ty si chceš koupit, já nevím, tamhle prostě vajíčka a on ti řekne, hele, já nechceš i mouku, že jo? Dobře, ale to jako ten mačkací nebude lepší, nebyla, aby tam byla velká jako light field obrazovka, na který se objeví prostě jako avatar prodavačky. Jo, takhle. A bude to celý AI, jako no. No, víš, jako... To je pravda, no. Že vlastně jako, když budeš mít ve brýlích, anebo o tom vlastně přemýšlíš, tak jako říkáš, dobře, tak potřebuji něco, co je jako místo, kde je vyloženě potřeba člověk, aby to nebyl jako krabice s 10 chobotama, která dělá 4 věci naraz, ale chci, aby to vypadalo jako člověk, protože tam je ten asociální aspekt. A zároveň je potřeba, aby tam nešla nahradit ta fyzická interakce. Protože jinak to vlastně jako můžu nahradit fakt nějakou jako obrazovkou s nějakým digitálním avatarem, víš, jako... Jasně, no. Jo, že tyjo, je to, že to není vlastně vůbec jako jednoduchý, no. Takže mně přijde, že opravdu jediný smysluplný využití je tam, kde to s tebou bude fyzicky kooperovat. A nebo tam, kde lidi nesmějí, což je třeba Mars. No. Že vypadá to čím dál víc, že to směřuje na to, že to je ten hlavní důvod, proč to dělá, protože všechny ostatní věci nám jako vlastně nějak úplně jako nezapadají nebo prostě budou nadlouho nebo tak. A... No, protože... Ale tak ono to, jako i ten Mars by jako odpovídal časově, že jo, protože on by tam měl být někdy za... No takhle, v jistém smyslu je určitě jednodušší udělat robota, který kooperuje s kosmonautem a chodí po Marsu, než robota, který jako bez problémů kooperuje s lidma v OCčku samostatně. No jasně, no. Kde samozřejmě se pohybují jako davy a jsou jezdící schody a děti na tříkolka. Rozumíš, jo? Prostě ve skutečnosti na tom Marsu to je piece of cake. Jako. Podrž. Tam nemáš žádný vítr, žádný stromy. Jo, je to jako přesně tak. Jo. Je to vlastně jako dost takový jednoduchý prostředí. Poněvadž to nejhorší opravdu je ta jako interakce v místech, kde je hodně lidí. A který proto vůbec není jako připravený. Že jo. No, dobře. Jsem zvědavý, co tomu řeknete vy. Určitě pište do komentářů vaše názory, myšlenky. Jsme na to zvědaví. Honza se určitě bude koukat. Já se podívám. Do komentářů a případně tam něco napíše. Jak říkám, tako, mohli bychom se povídat ještě několik hodin. Doufám, že jsem Honzu ještě dostanu zase na nějaký pokec a že vás to bavilo. Jestli video se líbilo, tak dejte like a jinak vám děkujem za pozornost. Super to bylo. Ať vám to proudí.